Šaviho influence v katarském fotbale. Yes. on pomáhal vlastně těm přítelkyním těch hráčů, pomáhal vždycky v, s nákupem. No, jo, jako, jako piké Gaviho vlastně ty hráče, no, že, že vlastně byl první trenér. Nic bych si nepřál víc než tohle finále. To by bylo absolutně dokonalý. Takže, takže Komu tak, by si fandil? Doufám, že na tomhle podcastu postaví příští generace kávo znalosti o fotbale. jako hele takhle, nebej to tam Andyho, tak my si mu přeju. <laughs> Práža netradiční fotbalové analýzy po do hlavy Joseho Mourinho. <laughs> netradiční fotbalové <laughs> <laughs> já mám fakt pri sebe, já ji používám jako podložku na myšku, takže... Jako uh... tak ty se pozeráš na tuto éru Ronaldo Messi Podolský. Loj si prošel takovým hovnama v tom národěaku, jako, že to není ani možný. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, klasické zdraví Praža, a spolu se mnou je tady i hejter Ronalda a Barcelony Vilko. Ahoj. Ahoj. A zároveň tady máme i dneska kluky Johnnyho s Danem. Ahoj. Ciao. Ciao, ciao, zdravím. A hele, dneska to bude takový speciální podcast. Je to vlastně první World Cup podcast a první podcast předtím, než začne mistrovství světa. Takže dneska pojedeme takový preview, bude to vlastně i pro nás taková novinka. S tím, že během mistrovství světa potom pravidelně budeme dělat tyhle podcasty o tom, co se děje na mistrovství světa a budeme se i zvát různý hosty, kteří budou fandit jednotlivým týmům nebo fandit nebo sledovat jednotlivý týmy. Takže, aby to takhle bylo zajímavější, takže tolik mistrovství světa. Velko, a co my dneska budeme probírat v té YouTube části? Dobre. Takže v YouTube verzi se pozrieme teda na jednotlivé ty největší týmy, těch největších favoritů, pozrieme se na jejich nominácie, pozrieme se na jejich možné slabiny, na to, kdo by tam mohl hrávat, kdo by tam nemohl hrávat. Jednoducho, kdo jim chýba, kdo je zraněný. nejako to ohodnotíme. Máme tu Brazíliu, Argentínu, Anglicko, Francúzsko, Španielsko, Nemecko, taktiež Portugalsko samozrejme, no a potom máme nejakých tých čiernych koňov turnaja, no a potom se pozrieme na jednotlivé skupiny, jako čo si myslíme o World Cup, -e, čo si myslíme o tom, že se to koná práve v Katare. Takže tých vecí je tam pomerne, by som povedal, dosť. Také preview proste toho najzaujímavejšieho, čo nás, čo nás čaká. No a v tých ďalších častiach už budeme reagovat na nějaké výkony nejakých hráčov a na to, ako se nám ten šampionát pozdává, kto se nám pozdává, kto sa nám, nám nepozdává, aké jsou výkony jednotlivých hráčov. Takže teraz máme taký preview podcast, no a tie ďalšie děly už budú na základě výsledkov a výkonov. takže asi toľko k tomu. No a můžeme teda nejaký urobiť si úvod. Máme tu World Cup, ktorý je v úplne inom termíne, na aký sme zvyknutí. Je jednoducho je november a my ideme teda hrať World Cup. Luky, prvá otázka na teba. Máš taký ten mys, MS Hype, poviem to? Jednoducho doteraz teraz zvyknutí, mm -hmm. že išlo to leto, hej, skončila ta Liga majstrov a išli tie prípravné zápasy, jednoducho, ja som to mal vždycky spojené s nějakou, ty majstrov sveta s nějakou dovolenkou, s letom, že prostě fakt boli nejaké prázdniny, alebo se schýlovalo k prázdninám v škole a išli majstrovstvá sveta. A teraz je to také úplne nejaké, nejaké iné, vlastně iba minulý týždeň skončili, skončila premiéry hned sa na majstrovstvá sveta, Máš taký ten fakt, že v taký feeling, že ty vole, idú sa aj sveta, alebo to ještě nějak ani nevnímaš. Jo, ale zatím upřímně vůbec. Ale já si myslím, že to přijde. Myslím si, že to přijde prvním zajímavým zápasem, čímž nemyslím Katar, první zápas, ale podle mě hned potom v týdnu tam bude hrát někdo, někdo z těch velkých týmů a prakticky kdokoliv z těch týmů, co chci vidět, ať je to Portugalsko, Anglie, Brazílie, Argentína, to jsou asi čtyři týmy, které chci vidět nejvíc, Francie ještě, takže těhle pět, ať kdokoliv z těchhle pěti bude hrát, tak si myslím, že to, že to přijde s těma, s těma prvníma zápasama. A je to asi přirozený, protože kdo je zvyklý na to, že tady v listopadu se hrajou, že se hraje mistrství prostě mistrovství světa. Je to takový trochu divný, ještě se na to furt zvykám, ale myslím si, že jak začnou ty první zápasy, tak se do toho jako rychle dostaneme. Mhm, mm mhm. Mm máš to podobně, alebo jsi už nějak tak navnaděný na ty mistrová světa? Moc ne, ale docela příjemný těšení, že takhle uprostřed sezóny to může být jako takový dobrý zpestření. Vlastně i pro ty hráče to může být docela zajímavý, takový jako psychický oddych, že, nebo jako že jiný typ stresu, než na to jsou zvyklí ze zbytku sezóny. A pro mě osobně je to i takový, že se na to možná budu více soustředit, než právě, jak si říkal, že je to spojení s nějakou dovolenou nebo tak. Je poslední mistrovství světa, jsem druhou polovinu vlastně strávil na Islandu, bez toho ani bych věděl, co se děje. Takže. Teď je to takový, že to budu vnímat daleko víc, než, než kdyby to bylo v létě. Mm -hmm. Takže v tom si myslím, že to může být vlastně nakonec docela pozitivní. Mm -hmm. Mm -hmm. A zopakoval by si to kludně, že tak takto pravidelně, v takomto dátume, alebo je to fakt také taky zpestreně pro tě? No a tak může to být jako, nebo uvidí se, jak to bude vypadat, že jo? Když se ukáže, že to bude fakt průšvih, jak se tak nějak očekává, tak Samozřejmě, uh, ty další už budou probíhat tak, jak jsou všichni dlouhý roky zvyklí. A jako myslíš, že průšvih, že se o to očekává? Narážeš na krajinu, ale na dátum? když zkreslám prostě když tě skolabují tři hráči třeba, nebo uh, se tam zraní půlka prostě světových hráčů a pak potom bude ovliv, uh, kvůli tomu bude ovlivněný zbytek sezóny. Uh, Může se tam jako stát spousta věcí, no. Myslím, že trochu premostím k Premier League, ale Liverpool City, sice v Carabao Cup se hrá dva dny po finále MS, hej, samozřejmě hmm. to asi nějaký vplyv bude mít, následně myslím na Boxing Day se hrá už Premier League, uh -huh. čiže vlastně nezastavujeme, hej, prostě ideme šupy bomby, ještě čekám, že v létě přijde něco, nějaký nový super šampionát, že prostě <laughs> poslední 15 víťazí majstrovství světa se spolu stretnou v nějakom zápase a robí si turnaj, jen aby prostě jsme vyplnili to leto. Dan, čo ty AMS takto v novembri, lomka listopadě? Já jsem se ještě vůbec dostal do té atmosféry toho, že jako přicházíme mm. jak v World Cup. Já měl vždycky World Cup a Euro spojený prostě, jak si říkal, s koncem školního roku. My vždycky s rodinou jezdíme právě ať už, buď je to teda poslední právě víkend, školní, poslední týden školního roku, anebo ten první týden v červenci a já to mám vždycky spojený s tím, že prostě celý, celý den uh, jsem někde na pláži a už si čtu prostě co, co, kdo večer hraje koukám se, plánuju si prostě na co se budu dívat, pak si zajdu na večeři vemu si nějaký drink a prostě v pohodě včeru si na to koukám, kdežto teď prostě, já mám vždycky ty konce roku nejhektičtější a uh, že jo prostě lidi chodí do práce, do školy, takže bude to takový těžký všechno stíhat, což jako neznamená, že bych se netěšil, ale uh, jak říkám, asi, asi pro jednou by to v tenhle termín stačilo, pokud to nějak příjemně nepřekvapí, co si zhodnotím asi až potom, tak pro mě, pro mě to není moc uh, příjemná změna do posud. Mm, souhlasím, pro mě těž, já když jsem si nějak pozeral, vravím si ty vole pondělok 16.40 učím, či 15.10 učím a o druhej mi tam hraje nějaký zápas a už taky z těch lepších, hej? Mm. takže jsem taký, že no, ty kokso, no, potom tiež budeš to ako nepo... v decembri pak budeš na uh, jedný obrazovce koukat na fotbal, na druhý kupovat dárky na Vánoce ještě. No, to je to je další věc, no, ale budem, no, to je asi další věc. Uh, Nějako se snažíme teda Nagy na té majestrota světa, tak mám tu taký úvod, možná trochu netradičný. Luký, taký tvoj nějaký moment z MS, který máš tak nějak zakomponovaný, alebo máš v hlave, alebo možná nějaké prvé MS, které si tak nějak pamätáš a vnímaš, máš tam něco takéto, nečo. že prostě něco tak spojené s tím MS, nevím, například hmm. já ja mám nějakou v hlave mám Například Klózeho jako to drtil na MS 2006, tam dával veďa gólov. Hmm. Hej, alebo Eko... například prvý zápas Německo-Kostarika 2006, to skončilo, hmm. myslím, 4-2. Tak to mám taký, taký highlight nějaký, že ty vole, MS prvý zápas, a jsem to reálně sledoval proti Kostarike, Filip Lahm tam dával gól, Thorsten Frings tam dával snad z 50. Jo, to gól. Thorsten si pamatuju, to byla brutální rána, no. Jo, tak máš také něčo... Jako v mistrovství 2 jaký první, co jsem viděl? Mhm. Mm ale asi, ty jako já nejvíc, co mám spojený, asi teďka, nebo takhle, ne nejvíc, co mám spojený, ale co si teďka vybavím, co mě tak jako první napadne, tak je penalta Fabia Grossa, kterou vyhrál pro Itali mistrovství světa. Jo. A mám pocit, že to bylo dokonce to, to 2-6. Jo, to bylo 2-6. Takže asi tohle je takový, že že mi řekneš, co se ti vybaví, jako těch věcí se mi vybaví víc, že jo, hlavička Persi, a tak dále, to už jsou aktuálnější věci, ale takhle z, tý, z těch dop minulých, tak penalta ta Fabia Grossa, protože to je prostě takový, že než čekal bys, že to rozhodne nějaká hvězda, ale rozhodl to prostě Fabio Grosso a já, já ještě mm -hmm. jak tam byl, já to měl s nějakým komentátorem, že tam fakt řval úplně Fabio Grosso, že jo. Takže to mám asi i, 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 kvůli, i kvůli tomu hodně spojený. No. Takže penálta mm -hmm. Fabia Grosa je můj, je můj highlight. No, to, ty, ty MS 2006 jsme tak asi jako prvé už registrovali. Já si dokonce pamatám, to jsem byl malý chlapec, MS 2002, já jsem jich nesledoval, však jsem mal 6 rokov, hmm. ale já si pamatám, bylo finále MS, my jsme šli vlakom za rodinou, a o prostě, co to nemohl sledovat, a nejako z toho o co sleduje vždycky fotbal, mm -hmm. tak nemohl to sledovat v tom vlaku, nebo někdy jsme šli prostě. A doteraz si pamätám, že mu niek prostě mu volal kamarád, že Ronaldo dával na 1-0, Ronaldo dával na 1-0, a o pár <laughs> minut Ronaldo dával na 2-0. to je takový můj highlight, co si pamätám, že MS 2002, že vlastně věděl jsem, že v finále dal Ronaldo dva góly prostě Německu a zápas jsem nevidel, ale... Tak to jsem prvýkrát nějakou registroval. Uh, Johnny, ty máš nějaký taký ten, ten moment, já nevím, jako vrávím, ten Thorsten Frings, alebo prostě taký moment, hmm. který tak máš v hlavě nějako zakomponovaný, možná který rád vzpomínáš, alebo který se ti vybaví, když se povie teda World Cup. Hmm. No mám takový dva, a taky se týkají toho mistrovství v roce 2006 hmm. a to bylo jednak ten fotbalový moment, kdy slovo Zidanovka dostala úplně jiný význam <laughs> a <laughs> A pak pravda. taky, že jsem, že jsem u Větnamců snad dostal svůj první fotbalový dres, což byl takový ten zlatý dres Gigiho Buffona. Mm -hmm. mm -hmm. to tam měl, vím, že jsem tam scháněl hrozně dlouho a, a, pak jsem si ho koupil. No. Ty vole Johnny Sprouse a DNA, ty vole. Yes, DNA, ty vole. <laughs> Už víme, proč nemá rád Ronaldo. Mně se hrozně líbila ta zlatá barva toho dresu, To nebylo tak, aniž jsem nevěděl, jakože že je nějak jako zase takhle ne? dobrý v té době, že to bylo no jenom prostě. Věděl, viděl, že je zprávce DNA Nebo že jo, bude jo. teda jednou. Víme, proč nemá na toho Ronalda. Jak bufon. <laughs> <laughs> uh, Dante, nějaký taký první World Cup moment, alebo všeobecně nějaké něco z toho MS, co máš tak zakomponované? Uh, no tak to já takhle uh, do historie vůbec nesahám. Já jsem byl vychovávaný v hokejové rodině. A uh, Třeba taky. A v, právě o si kolem nás moc netočil, pamatuju si vlastně až 2010, uh, protože to už jsem začal nějak vnímat jako média, koukal, koukal, jsem na zápasy v televizi a takhle. A všichni jsme se o tom bavili, ale tehdy 2006 mi bylo 6, takže to jsem ještě jako nevnímal, to jsem jako v hlavě měl jen hokej a, a nic jiného. Uh, <laughs> z se si pamatuju Shakiru. No, to je hodně, jo, to je hodně top moment. moment. Jako jo, no, ale no. upřímně jako Shakira byla v tu dobu, kdy, kdy udělala ten song, tak ona byla jakože že. Ve z největších celebrik na světě. Byla v no jasný, je životní jo? Prime. Yes, yes. A to všichni si já jí miloval tehdy. A, a pak Gerard, že jo. A to, jsou dva životní prime. Jediný opravdu Gerard, Uh, takže tak, no, ne nemám to nějak zakomponovaný, většinu těch momentů mám nakoukaný zpátky, nemám žádnou uh, mm -hmm. živou vzpomínku, kterou bych vám tady mohl vytáhnout uh, z, z mistrovství světa. Co si že faníš si ty, ty <laughs> No jo, no. Bez historie. No jo, no, to vždycky, bude. Takže... Já jinak ještě z World no. 2010 mám právě, že to byly prvé MS Slovenska v historii, vlastne to teraz jediné. Mm -hmm. Tak to bolo taká že veľká vec, že prostě my jsme v škole na stredne boli fakt že taká futbalová trieda a my jsme si to hrozne išli. A já si pamätám, že keď sme prostě vyradili Talianov ako že obhajcov majstrov sveta, keď sme ich vyradili v skupine, keď sme nad nimi zvíťazili. Tak my jsme prostě išli hrozné bomby v škole a to to fakt to bolo niečo neuveriteľné. jak sa to prežívalo aj na Slovensku, hej, že prostě Slovensko vejš, jakože akože mali sme tam tedy celkom dobrý káder. Mali jsme tam mladého Hamšíka, mali jsme tam škrtěla, výborného brankára, ale prostě když porazíš Taliansko na MS skupině, vlastně tým, který vyhrá MS, tak to to byla fakt velká věc. Jednak na Slovensku, jednak i pro mě, že to, to má jsem plakal doma od šťastie, že ty vole sme ich. Ja som to nemohl sledovat ten závěr, lebo si představ 10. a6 minuta a tam byl ty vole, jak se volá ten hráč, už nepamatám si, Giuseppe Rossi, ale někdo to prostě boja, už nevím. Vole, tak mu to tam išlo na ten volej, neže že prázdna bránka, ale mal fakt čas priesor a on, jemu to zle sadlo, netrafil bránu. To boli prostě úplně infarktové zápasy. No a potom určitě poznáte komentátora Marcela Merčiaka na Slovensku. Tak ten, keď tam spustil tu svoju baladu oslavne, to začal vyzdvihovať a kričať a prostě, že si plakal a všetky tie ty do toho začal komponovat nějaké ty africké vety a všetko toto, tak to bylo něco neuvěřitelné, Fakt to bylo... On aj ne, začal po slovenský, potom začal tam dávat ty africké slova, víš, do toho kričal a on to tak věděl výborně predať. Takže já ja ještě ty 2010, ten postup Slovenska cesto Tariansko, to fakt to, to jak je teraz pozerám, tak to normálně jsou zimom Vždycky prostě, že to, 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 to nechápeš, že čo jsme jim tam mi vyviedli, že sme ich takto rozsekali prostě, takže to, to, toto mám tak je 2010. Do toho tie vůzely skurvené, takže to, <laughs> to bola fakt jazda. Takže Voltka 2010 pre mňa ako pre Slováka historická vec teda. Odtedy to už ide samozřejmě s nami trošku dole vodou, ale na to mám fakt pekné spomienky, že keď sa povie Voltka 2010, tak prostě jak jsme vytrali těch Talianů, jak tam Kanaváro plakal, Buffon chudák na, na lavičke tam kričal po všetkých, potom tiež plakal samozřejmě, Toti a nevím, to každý tam byl Del Piero a prostě to jsme jich rozsekali úplně na bomby. Takže asi tolko k tomu. Další otázka, asi vlastně, komu na těchto majestrovstvětách budete fandit? Luky, ty jsi teda tým Portugalsko, to je o tebe asi známe, ale nějak mi to potvrdí. Určitě, určitě Portugalsko, tak jako, ty jak, jak se mě ptal, na první vlastně moment uh, z mistrovství světa, MS. tak já jsem chtěl říct, jo, že pro, já mám mnohem větší spojitost s eurem prostě, že euro 24 byl vlastně hmm. moment, kdy já jsem začal koukat na fotbal, nebo koukat, kdy... To byl vlastně první takový velký turnaj, který jsem vlastně viděl a pamatuju si ho v tu dobu mi bylo 10, že jo. A proč mě fandíš Grékom? Devět. No, <laughs> no kámo, protože Atraktivní, jsem tam týna. už ve skupině viděl ty vole mladýho Ronalda, že jo, který mu tehdy bylo kolik, 17, 18, něco takového. Ty hlavně mladýho Barého. No, a jako Češi tam taky no, byli neskuteční, že jo. Ale prostě kámo, když je, mě bylo tehdy 9, protože to bylo v létě, devět, v létě 2004, jo, takže bylo, teda, jo, takže mi bylo 9, a, a ty vole v tu chvíli, jakože když vidíš někoho, kdo tam dělá takovou show přešlapovačky, jako je Roncek, pak tam občas dá ještě nějakýho góla, tak to tě totálně strhne a zamiluješ si to. Dál tam byl nějaký gól? To starý, jo, dával tam nějaký gól, nějaký gól tam měl. Okay. Myslím, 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 že dva, ale nejsem s tím 100% jistý. Ale minimálně jeden měl na, na 100%. Jako. Mm -hmm. a, no a to tě prostě strhne. Já, já úplně jsem, já jsem tam ale měl rád jako víc hráčů tam moc, takže... Takže takže tohle a, a já samozřejmě jako vždycky budu faní Portugalcům, to se asi, to nevím, jako jestli se někdy změní, nevím, jako samozřejmě, kdyby tam byly Češi, tak jako přeju Čechům, ale tam bohužel nejsou. Ha, to by se patřilo asi. No, ale, ale takhle jakože, o, co se týče těch ostatních národností, tak pro mě to budou vždycky Portugalci. Mám, mám i jiný, víš, kromě Ronská, kvůli kterým jsem vlastně začal houkat na fotbal tak jsou tam další hráči Bernardo Silva, prostě, který ho totálně miluju. je tam Cancelo, je tam Dalot, ty vole, nejlepší, pravý nejlepší back na světě, ty vole. Tak Dalot v podstatě Cancelo, o tom se ještě budeme bavit. Je baviť. to tak. Takže, takže je tam Pepe, který ho totálně miluju, <laughs> že jo, to je úplný král, ty vole, taky mu bude 40 a furt drtí, ty vole. Mm -hmm. Takže... Takže já Dobře, tak to, jsou Portugalci mm -hmm. a máš aj nějaké také možno ty jiné týmy, které možno budeš tak přijat trošku viacej, alebo jdeš vysloveně, že Kto ako bude hrávat, nějakého toho svojho favorita si nájdeš během šampionátu. Ale bude to hodně o tom, kdo jak bude hrát, ale stoprocentně Brazílie, mm. Argentina, Anglie jsou takový tři týmy, který, na který si myslím, že se budou rád koukat. Prostě v Argentině je Lisandro Martinez a to je prostě, prostě bůh takže skrz jako minimálně už jenom skrz Lisandra jim budu přát. No vlastně to je jediný, jediný boh vlastně v dresu Argentiny. A tak samozřejmě je tam, je tam, je tam Leoš, který hraje skvěle, ale kámo jako fanoušek United prostě tě nemůže napadnout nikdo jiný než Lisandro Martinez jako první. Samozřejmě Messi je lepší, bla, bla, bla ale jako fanouška United prostě... Je... Jako ně je ale trošičku iba. No. Lepší. Ale prostě pro, pro, mě momentálně Lisandro je můj jako obecně jako nejoblíbenější hráč. Takže... Hmm takže, takže jakoby skrz něj, plus, plus, sam, plus, samozřejmě Leoš, je to jeho prostě poslední mistrovství světa, že jo, takže to taky bude takový, že třeba nechci, aby končil ještě, víš co, chtěl bych, aby dal ještě jedno, no, to stejný roncek mm -hmm. samozřejmě, takže, takže to je to, Brazilci ty budou jako výborný, podle mě, po technické stránce se na ně bude hezky koukat, prostě Neymar, Vinicius, Antony, myslím si, že se na to bude fakt hezky koukat. A, mm. a angličani prostě tam, tam je to takový, že mám rád Premier League, sleduju Premier League všechny ty hráče totálně detailně znám Každého, kdo tam bude v té Anglii takže už je to taková klasika že prostě přeju i Anglii ale není to tak, že bych jako úplně nějak někomu tady z těch tří nějak extrémně moc přál. spíš bude to záležet na tom, jak ty týmy budou hrát ale myslím si, že Brazílie by mohla být hodně zajímavá a Argentína skrz Lisandra pro mě hodně sympatický tým. Lisandro, ale podle nás samozřejmě na kých, dá se podat. Je to skoro jasné, že Lisandro hrává teda v základě nebude, To tomu se ještě ale dostaneme, čiže to tím moc... Lisandro, že nebude, nebude, nebude hrát a... za Argentinu? Ně, no, jasně, to, Romaro, tomu se <laughs> Od... od Otamendi Romero v zálohe město jedině ak teda chce pár A Otamendi tomu sa dosta... hraje, no tak to si dáte píču. No tak to, tak to si vypadnout ve skupině, jestli nehraje Lisandro. Tak to budú nehrať to <laughs> na toho kurveního trenéra, jestli nebude hrať Lisandro. <laughs> Lisandro hrať vravím, že nebude, zrejme. Dostane... to trénuje za blbce, ty vole? Kámo, ich trénuje velmi dobrý manažer. Kdo má, ale... To je Skalony. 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 A dává tam Otamendi Romero s jo? Tak. Oni tam jedou ale na, na, partu, dobro, prostě, že jo. po dlouhých době Argentina fakt je jako dobrý tým, nejenom hráč. Ale nebavíme se o takový... Argentině, půjdeme F. teda, dostaneme se k té Argentině, ale Lisandro fakt... Pína, ten trenér. Ne, nie, ten trenér je právě že vynikající. <laughs> Totální špína vypadnou <laughs> ve skupině. <laughs> jo, to se mi páčí, jako to doteraz hrál na barcelonských uh, na Čekaj, jo, právě aj Messimu. No, jako přeju nejako... <laughs> si, ale ne za cenu toho, že kurva Lisandro bude sedět ty vole. To je úplně posrali, a, ne? A, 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 teraz vlastně zjistíme, že on vlastně tomu Esima nepraje, on si snaží získat těch fanoušků, kteří mě hejtují. Uh, já si na získat, <laughs> já jsem říkal začátku, že faním kvůli Lisandrovi. Jo, uvidíte, ona je španělom bude faní kvůli Pedrimu. No a jdeme teda uh, <laughs> k Johnnymu. Johnny, komu fandíš ty? já jsem to vždycky měl tak nějak je, asi kvůli hokej, tak jsem fanil vždycky jako severským týmům, takže když třeba měl Island ten dobrý run, to bylo docela fajn. A mm -hmm. letos tam z nich je v podstatě jen Dánsko. Jo. A z těch jako evropských týmů jsem tam měl vždycky takovou slabost pro Španěli, no. A už mm -hmm. to bylo spíš, že mi byl sympatický třeba Fernando Torres a tak, že jsem měl snad jo. jeho první kartičky a tak. Takže od té doby Španělů jsem přál. No a takové jako tajný koník můj je, je Japonsko, který je bohužel teda v, jako v takový docela ďábelské skupině, no takže mm -hmm. asi se daleko nedostanou. Já jsem měl vždycky Španělo, když jsem byl menší kvůli Raulovi a potom právě ta generácia taková jako v Ravíš, Fernando Torres, mm, oh, Fabregas, jo, přesně <laughs> jakože oni, já jsem si hlavně jako vždycky išel, Casillas jsem měl rád, mám toho Raula, mm. že Španieli vždycky, vždycky těž blízký, ale teda jsem se nějako už vyslovně nemám nějaký národ, a kterému by som přijal jako Luky. Kamo, kámo, ty řekneš, k... řekne, že váš rád fan uh, národ nějak španělská vymenuješ jediný dva hráče Realu Madrid, co tam kde byli. Ty vole, ty tu Barcelonu fakt nesnášíš. <laughs> <laughs> tak, tam, já co... nevím, tak jsem... Tam, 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 tam devět lidí základu. Jo, že nic tam, tam devět ale kámo, hráčů základu z Barcelony, som... ja, on řekne Casillas, a Raul. Ale ne, tak jak jsem byl malý, když jsem byl teda já vím, 2004, tak já jsem prostě mal dres Realu Madrid prvý, kámo, jsem mal Raul. Tak kdo byl na zádech? Raul. Hmm. Takže ja som sa takto nejako prostě, že ja keď som ho malý, tak ja som fakt akože preferoval vždycky Real Madrid, vieš, akože však to som vždycky aj rozprával, ale vravím 2006, to bolo také, že som pozeral na teletexte, som ešte prepínal kokos 255 program a som videl, ty vole, o, oni vypadli, kurva, 3 1 tam s niekým z Němcami v 2006 alebo v akom, tak som bol smutný, aký ten zápas som nevidel. Hej, ale vravím, skrz toho Raula som bol vždycky taky taký trošku Španiel. Hmm. Teraz už Teraz už nie tam. Nikto nie je no. z Realu Madrid iba Asensio, toho nemám rád, lebo sa na mě podobá, takže ich logicky hejtujem. No a... Ale to jsou takový takové jako příjemný outsider, že, že by vlastně mohl být docela dobrý příběh na tom, na tom mistrovství. Jo, takže, ako mohlo to by, by to by být, být fajn příběh. Yeah. To, to je, pravda, že ofenzivná trojica, teda Ferran, Morata, Sarabia mě zbuduje nějaké obavy. význě dost komický, těším se na to popravdě. Abo Asensio, jo tak, tak Ferran nemá na to samozřejmě. <laughs> Takže Asensio, Asen, Morata a Sarabia. Vlastně kluci z Realu Madrid plus ten Sarabia by to mohli no, a vyhrať majstvo světa. Je tam velká šance. Samozřejmě Dan, komu fandíš ty? Uh, no tak já už uh, poslední turné jako někdycky slobost pro Belgii, obrana Fertogen kompány Alderweil, ty moje velice oblíbený uh, velice oblíbený kombo, ale letos Děkovej už to nevím. průměr 50. No, teď už <laughs> jo. Kopa neby tam mohl jít z barne, ne, ještě, ty vole. <laughs> uh, no, ale já, já jsem říkal, že ten tým je prostě závislý na tom, že Trojice, De Bruyne, Lukaku a zárco v životní formě, to se stalo to se stalo na tom posledním World Cupu a teď jako už, už v tom prému zůstal vlastně jen Kevin, takže Bohužel... A či Bačuaj. No jasně. Ten se zase nakopne o tyčku do hlavy. to je o druhou. Uh, no takže o to si moc šancí nedávám. Uh, pak jsem měl vždycky... Prečo, veď stále, je tam, stále je tam, Fertogen, stále je tam Verde, vlastně mi kompány vypadlo. No tak vyník to držel celý při sobě, že jo. Aha, ok, on byl, on bol to lepidlo. Kámo, mohl to vzít jako asistenta místo a nedehotivo, aspoň. No, jinak uh, sledovat budu Anglii, jako tomu se nevyhnu. Chtěl, by, chtěl bych tady mm -hmm. zažít ty ty. Uh, já jsem měl jako vždycky sympatie pro Anglii, ale vlastně na tom Euro teď úplně se mi to znechutilo a hlavně díky těm médiím a prostě tomu it's coming home. Už, Football is coming home! Já, já, já už to nemohl ani vidět vlastně, úplně jsem já se už pak ani nekoukal. Že, že ty jsi užíval, když prohráli. Jo? jako real shit, já jsem fandil Itálii. Protože já si nedokážu představit to peklo, co by, jako, já, to bys neviděl celý rok nic jiného, než že nejlepší fotbalová země prostě na světě. Prostě ty anglické média myslel, mají takovou ty sílu. No, ještě by mu prodloužili smlouvu, ježíš, pojďan, A to chceme? <laughs> Takže... Jo, um... tak musíme si z někoho robit prdel. <laughs> jo, no podle mě, jako, oni nám dají slušnou porci, jako, Zdrojů, ze kterých budou mýmy. Takže uh, ty taky budu hodně sledovat. Pak bych to teda taky přál Argentíně. Uh, kvůli Laošovi. Jak taky. No ty jsi říkal, ne? Tak kámo, Lisandro může hrát i na Levimbecku. Ježíš maria. Já už jsem beku, může... Lisandro, budě, <laughs> já. Já koukal na to, já jsem si podíval, Lisandro ty kvalifikaci skoro nehrál a díval jsem se, kdo je trénuje. Ten týpek nikdy nikoho netrénoval. Hole, kámo, bude. ten týpek je hodně dobrý. Ne, teda. však on, on dělal asistenta San Paolimu v Sevě mm -hmm. a potom v Argentíně. A to je celá jeho kariéra. No Trenéska. počkej, ale už, už By s ním vyhrál tuto. Argentínu U20. Už s ním vyhrál, už s ním vyhrál právě kouzla, že... už, už s ním to vyhrál. No, jakoby kámoš s nima. Oni se to koučili tak nějak. Okay, super, já jsem ty tyve... Všichni. Messi půl na půl. <laughs> kámo. Kámo, zaz, ne, kámo, nemůžeš nic pojedat na Skalonyho. No, a tak kámo, to... nikdy netrénoval ten borec. No to je jedno, trénuje Argentínu, kámo, zniu, <laughs> kámo, on má z něj snad šnůru, 30 ví, Jo, aj. však tam mať vyhrával. Jako jeden s nimi něco no, vyhrál teďko. No právě, a jediný z nimi něco vyhrál kámo, že hmm. Lisandro nebude hrát, to se změra prostě. No, tak jo. to je. Takhle a fiko na levo. No. prostě. No, ale bude chápe, tam tady, byl vypadá, by to hezký, jako vypadá, hezký, zpátky. Uh, hezký. hezká tečka vlastně při konci kariéry. Podle mě by to mohlo hodně zamíchat s tím, co se pak stane zlem v létě. Mm. Je, je, hodně možný, že už jako by si řeknou, tak jako a dost. Bu, buď by šel někam jako to, jako do důchodu, řekl, no dobrý, tak už mám konečně všechno, sedm míčů už jako nikdo nedožené. Podle mě by dostal ještě jeden k tomu. Mm. No, a to by dostal asi, no. Srdíčka. bonusový. No, jasně. Automatický, víš, co prostě. První mm. už se nebude ani volit, ale už prostě vyhrál Cup. <laughs> já už vyhrál Cup. Jo, no. To je možno o tam bude třetí. Takže no. <laughs> <laughs> to by bylo hodně zajímavý. A černí koně říkáme už teď, nebo pak na tom máš Nie, to máš sekce? Ne, k tomu se dostaneme, jak teda nevyplitáváme 4 hodiny podcastu, teda hned v úvodě. No, takže Nebo tyhle... Tu... tyhle... Luky už má depresiu, už vidím, jako on se tam bude rozčudovat hodiny na tom, že Lisandro nebude hrávat v základě. Ja, on, hrávať... on má terčnosti a teď se tam přelepí jeho obrázek na to. <laughs> ne, on má <kam, laughs> To mám jo. tady otevřený na Transfer Marketu, už ho projíždím, že jo. <laughs> a on má on, on úplně, z Otamendi ho, víš, lebo víš, lebo Otamendy naší šikanoval vždycky. Neka, v no, v ale Otamendy, a to mě jedno, že dával Otamendy gola proti nám, ale Otamendy byl kripl už City, teď ho tam nikdo nechtěl, ani v tom City, teď byl úplně tragický ten týpek. Dělal ty vole non-stop chyby, byl úplně. tragé odkopávání. A teď ty vole je po vole do des deseti letech, kdy je mu Ale pořád pořádka ptám Benfiky kámo. Myslím. No právě, tomu gratuluju. To Felix, Felix taky vypadal v Benficie jako talent vole. Ty To je skandál. Když keď keď, keď Argenti, Argentina vypadne ve finále, možná za to určitě Tamendy. No je, ten Skalony <laughs> za to může, že jo? <laughs> jo, alebo Ty Tybala za to může. Začínáme, mnoha teda, mnoha <laughs> <laughs> Začínáme teda Brazíliou, Jich jsem tam vlastně vybral jako prvých. Uh, máte, ak máte uh, ten Word tak máte tam před sebou nějakou nomináciu. Uh, Můžeme si nejako prečítať. Allison, Ederson, Everton, to někdo přečíst? Alison, Ederson, Weverton, to jsou Golmani. V obraně teda Danilo, Dani, ale. Můžeme nějak postupně možná po, jakože brankáři, obránci, a Tak a to je. Bude... taky přehlednější nějak. Můžeme. vravím, že čtyři a 4,5 hodiny, <laughs> uh, ale však pohoda. Já mám <laughs> baterku tak na 3,5, tri a pol, potom bude iba můj zvuk. Uh, tak začneme Golmanmi. Uh, Alison, Ederson, Weverton, Weverton uh, asi. Já nějakou nepoznám, nevím, či ho máte nějakou nasledovaného z Brazilské ligy. Možná ano. Jo, on je nejlepší trojka. Proto tam měl? Jo. OK, takže nálepší trojka. Everton. A je mu 34 jo. O, jsem se, že také mladík. Zkušenosti prostě. Mm -hmm. Jako tam Tak je lides, 34, Brazilský národín, ještě není hodně, že ho? Pristě, jo. <laughs> Alison Nederson, asi dva celkom šikovný golmani. Koho očekáváte jako jednotku? No, chytá a, a, a Alisson, podle mě chytá chytá dlouhodobě. Jo, Alison chytá. Já mám pocit, že chytá Alison no. většinou ty repre zápasy. Ale Alison se teď oholil vousy, takže nevím, jestli pořád bude tak dobrý. To je v Jo, oholit si vousy <laughs> před playoff, to se nerobí. To se, jo no. vlastně před playoff jo, ale počas nie, no, no právě. No tak to, to Myslím, že kámo, uh, Alison tam chytá dlouhodobě a ty, v ty období, co vlastně byl na výši i s formou Ederson před, před Alison, tak pořád chytal na brazilský repere. A teď mm. při té kritice na Edersona, co, co je hlavně mezi fanouškama City, tak uh, jako pochybuju, že teď by byl ten moment, kdyby se to najednou mělo změnit. Mm. A ale... by je u těba, Alison? <laughs> <laughs> nevím, Poč... a je to, nevím, Poč kámo, jsem to vám dva, že by by dva by vyrovnaný golmani, jakože, takže ne, neviděl bych v tom nějaký jako rozdíl, že kdo je z nich jako vys... neřekl bych, že jeden je vysloveně lepší než ten druhý. Podle mě jsou to dva vyrovnaný golmani a asi jestli tam jako chytá Alison, tak asi jako bych to taky tak nechal. Mm -hmm, mm -hmm. Ale dva, dva, prostě vyrovnaný golmani, že tam bych nehledal nějakou. Jo, no, asi Bránka asi slabá stránka Brazílie no, to nebude. určitě ne, no. Jo, tady no to, ten... jenom koukám, že Alison má 56 zápasů, Ederson 18 a většinou v těch prezentacích to právě bývá věc, že ho budeme řešit případ Maguire, že prostě ty trenéři sázejí na hráče, kteří se jim osvědčili v té repre. Takže, takže to asi jinak nebude. Jinak to, to, asi nebude. Můžeme takto rovno na obranu. Uh, Danilo, Dani Alves, Alexandro, Alex Telestil, to je hrozná štvorica, to jsou prostě legendy. Uh, Tiago Silva, Marquinhos, Militao, Bremer, je vlastně obrana s tím, že teda v nomináci, nevím, Johnny Tiffany Jarzinalu chýba, Gabriel e, prekvapeně, alebo nominoval by si ho? Ne, tak e, tady jsem s tím úplně v pohodě, jakože ty, ty obránci, co tam jsou nominovaný místo něj, jsou myslím, tak kvalitní, že se vůbec nemůže nikdo divit, že tam jsou místo něj. I když mi přijde, že tam jsou jen čtyři stopeři. Jo, čtyři stopery. jo, Že Silva, Silva, Martínos, třeba, oproti, jo, třeba oproti Francii je to docela málo, že jo? <laughs> tam mají stop, mm. stopery, takže by s tím poskládali jedenáctku, ale jinak jakože jsem s tím úplně v pohodě. Takže tam mm. mi nikdo nechybí a že jo, nejspíš bude základ teda Silva Marquinhos no, Militao. hráli poslední zápas. Záme teda Silva Marquinhos bude základ. Aha, Silva a... Marquinhos a po, po případě můžou Uh, občas hrát buď na tři, nebo Markíňo se vysunout do defenzivní zálohy, což taky občas udělali, takže takže tak, no. Za mě Milita by mohl být nějaká alternativa na pravého beka, a Já když se Jo, on hrál, teď koukám proti Ghaně, hrál Militao pravého pravýho beka. Ale, ale zase, zase hrali se hráli ultra pracují. ofenzivní zálohu Casemiro, Paketa, Neymar. Mm -hmm, jo, to by, to by mohla být určitě varianta cez Danila a z Daného Alvesa. Luky, co ty a ta obrana teda uh, Brazílie? Mm, jakože ta varianta s tím uh, Militaem na pravém beku se mi líbí s tím, že potenciálně vlastně Danilo může hrát i zleva, že jo? Bylo by to teda dost defenzivní, ale jako možná lepší, než tam vidět jako Matlavýho, Alexe Sandra nebo Tejese. Mhm. Mm nevím, jestli, jako minimálně bych to asi zkusil v nějakém větším zápase, toho Militáda doprava a Danila na levýho beka. Je to, je, jak říkám, je to sice dost defenzivní, ale jinak ty krajní beci jsou jako hrozný, že on tam Dani ale tí hrát nemůže, ten tam je jako maskot jenom. A Sandro a to je, tam je to ani nikdo, jako ne, že neví, proč on tam nikdo jiný být ani nemůže, že jo. Tam prostě nikdo není na levém beku. Takže, to je pravda. Ale kdyby tam vzali Marcel, tak to vyjde asi na stejno. To je jedno. uh, asi ne, za mě. <laughs> Nevím, kámo, tak jako Alexandro je čtyři roky úplný tragéd. Alex to je jako vrchol jeho kariéry, jsou přímáky a penalty. Mm -hmm. Nebo obecně standardky, jo. Takže. A ty určitě nebude kopat v té repre. <laughs> Takže on tam je kvůli A stoperská, stoperská dvojica u těba? Myslím taky Tiago ty, s Markyňosem s tím, že bude hrát právě Militao napravo mi dává mm -hmm. smysl. A taky bych dá, hrál jako Marquinhos. Při, jako, jsou, jsou to výborní stopeři, oba dva výborní na míči. Marquinhos se bych určitě nehrál v záloze. protože v té záloze jako je dostatečná kvalita a i kdyby tam měl přijít nějaký další záložník, tak uh, radši bych hrál Gimareše. Mm -hmm. mm -hmm. Dan, co ty je obrana Brazílie? Já si taky myslím, že Silva a Marquinhos určitě musí hrát, začínat v těch nejdůležitějších zápasech a právě abych tam narval nějak toho milita. Zkoušel bych právě hrát Uh, jakoho defenzivního fullbacka a udělat tu levou stranu ofenzivnější právě přes toho Alexe te se zní to na hovno, ale jako oni nic lepšího nemají. Uh, mm -hmm. A právě tak bych to... Ne, Danilo, Danilo, hra, Danilo, hra, toho defenzivního pravého beka v Juventu se, jak jsem povedal, mm -hmm. A celkomu to jde. Jo, on, a on hraje se lom, že je... Jo, prostě to je taky pravý stoper, hra, pro, prostě pravý stoper, lomka, pravý bek. Prostě fakt Danilo je v Juventu jeden z těch pozitivnější v této sezóně určitě. Jo? Takže... A, a, myslím, že nejen v týdle, on už jako celkem jo. dlouhodobě. Jo, prostě, jo, prostě stabilní, člen základné jedenáctky. Kdyby no. Danilo nehrál dobře, tak Dolech neodejde do Bayernu, podle mě. Mm -hmm. to, je, to, jsem říkal už, už je předtím, že Daniel je celkem pozitivní, my jsme to rozebírali. Jo, určitě ano. Rozebírali, jako, že nemůžeš že, od neho, jako dešel ze City. Nemůžeš, nemůžeš, od něho očekávat prostě nějaké overlapy alebo něco, ale jakože od, je to si fajn svoj, týpek, no. No jo, odhraje si svoje, ale Milita by tam mohl být určitě, určitě možnosťou. No, uh, takže tak, no, Daniel, jo, jo, da, jenže jako Daniel je důležitá součást kádru, podle mě jak řekl Praža, Daniel si tam spíš na atmosféru do kabiny, na hecování nějaký, Aleksandro ten, nevím, co tam bude dělat, fakt, netuším, jako co by se muselo stát, aby se Aleksandro dostal na hřiště, <laughs> to, to nevím. Uh, takže Tiago Silva, Marquinhos a toho Mileta bych nějak zkusil, protože má vynikající formu už. Mm -hmm. Roky. Mm -hmm. Zaujímavá je teda i záloha. E, Casemiro, Fabinho, Gimareš, Fred, Paketa, e, Nějako se Brazílii a Čičemu teda odsvědčila dvojica Casemiro, Fred. E, jednoducho, jako povedal Johnny, že ty manažery jdou často na tu dvojicu overenou zostavu a moc možno nechcou experimentovat, jako možno by jsme my jako taky ty klubový fanouškovia chceli. Luky, Casemiro Fred a je pre těba? Já osobně bych to hrál Casemiro Bruno Gimareš, ale dokážu pochopit, že, že v momentě, kdy tam hrajou by takhle dlouho a Fred je typologicky prostě trochu jiný, takže asi, asi jako jsem s tím OK, ale osobně bych tam minimálně zkusil toho Gimaréše. Tak Fred je typologicky asi úplně jiný jako ty všetci brazilčani. Právě, právě, že on je takový, prostě tam že léta, tam poběhá, běhá, a... lítá tam, takže v stole pohledu to dává, to to dává vlastně smysl tam, tam, hrát s tím Fredem v té záloze, že tam vlastně nikdo jako jiný takovej není. Fabinho ten nemůže hrát vedle Kasemira. Ten Bruno Gimraiš, já si myslím, že by mohli hrát spolu s Kasemirem. Otázka, jestli by to Brazílii dodalo to co, to, co jim dodá i Fred. No. Já, já osobně si myslím, že by to mohlo fungovat s nima dvěma. Ale teď už asi se ta podle mě není to místo, kde chceš něco zkoušet. No, kde, takže. Takže Kasemiro Fred? Asi jo, asi jo. Minim, minimálně na úvodní zápas určitě a podle výkonů. Určitě bych zkusil během toho zápasu vystřídat Gimareše za Freda a chtěl bych vidět, jak se na jeho pozici chytí Gimareš, jak to bude fungovat s ním. Ale začal bych Kasemiro Fred. Využitě paketu jsme často viděli od Číčeho, který ho dával vlastně na tu desiatku s tím, že vlastne chodil na tu ľavú stranu a vlastně vykrýval ten priestor za Neymara. Očekáváš takéto něco tiež? Také to poňatie, ktoré které vidíme často na MS? Viděli jsme to například mm. v prípade Rabiota, že hrával takúto pozíciu. Kto tam ještě? Vo Francúzsku? Záložník. To, Matuidi, Matuidi hrával to takéto bol, no. niečo. Mm. Paketa? Základná jedenáctka? Jako jenom bych trošku řekl, že Paketa versus Matuidi a Rabiot je technicky úplně jiný level. Jo? Souhlasím. je fakt jako technický fotbalista, na rozdíl od Rabiota nebo Matuidiho. Ale mm. co se týče toho, hele, jako teoreticky je to možné. Já si moc nemyslím, že se něco takového bude dít, protože uh, vlevo bude viny a myslím si, že na té desíce bude Neymar. Takže jedině... Neymar může být jako útočník. Právě, to jedině, že by Neymar hrál jako útočník, a potom si dovedu představit toho paketu na desítce. Ale jako takhle, je to podle mě možný, dovedu si to představit. Za mě to je dost reálné. No, uvidíme, uvidíme, no. Že ofenzivní síla Brazílie je velká, k tomu se dostaneme, ale za mě to je velmi reálné, mm -hmm. že prostě ty manažery často myslí a v těchto MS zápasoch na defenzívu a přece je to, je rozdíl, keď máš do Fred a pred nimi Neymar, alebo do Fred a pred nimi Paketa. Nemusíme musíme si klamat. Pak je ta tiež overený hráč jo. Johnny, jo. Čo ty a záloha Brazílie. Mě právě zaujal v posledních přípravných zápasech Brazílie, že on tam vyzkoušel právě dvě takové varianty, že byl Casemiro Fred záloha a hmm. na levém křídle hrál právě paketu s tím, že Neymar byl jako uh, buď CM nebo falešná uh, devítka, podle toho, jak, jak to bereme, nebo jako Second Striker. A vlastně pak se to. Ještě změnilo, že, že tam vyslal uh, vinnýho právě místo pakety na levý křídlo, anebo ještě třetí varianta, že vlastně zůstal Casemiro jako jediný typický záložník a ty dvě jako půlky hráli paketa s Neymarem, což bylo jako zase mm -hmm. ultra ofenzivní. ale ultra zase, zase to jako vyvážil tím, že právě byl Militao na, na pravém beku a nalevo to tak nějak tam zůstal ten též, protože tam nemá koho jiného hrát. No, ale jakože. Myslím si, že kdyby, ve chvíli, kdyby Brazílie prohrávala nebo, uh, nebo hráli proti nějakému ultra zataženému bloku, tak tohle určitě je určitě jedna z variant, která, kterou jako už si vyzkoušeli. A jakože se toho Číče úplně nebojí, že by jako byl tak konzervativní jako třeba Southgate, že prostě za každých okolností jedeme jakože hlavně defenzívu. Co hovoríš mě... na Freda základné jedenáctky? Hmm. No tak on si svoje od, odvádí jako v reprezentaci v mnohem víc než v United, to je prostě spousta hráčů, kteří za reprezentaci hrajou mnohem líp než na klubový úrovni, takže jestliže mu to sedí do toho systému a přesně ten hráč chápe, co, pro ně, co po něm trenér chce, tak s ním nemám problém. Typologicky tam taky hráč, který tam bude létať asi hmm. teda úplně jako pak, v a... pak je to taky takový, ale zase není tak defenzivně zdatný. Je, je, hodně, do, je má nejlepší číslo v pressingu, ale potom jako když dojde na to odebírání míčů prostý, tak, tak to mi vpřed lepší, no. Uhum, určitě ano. Dan, čo ty já záloha Brazílie? Um, no, já bych to takhle určitě nehrál, ale očekávám, že že zůstane právě dvojce ověřená Semiro Fred s tím, že prostě, jak bylo zmíněno, tak ofenzivní síla Brazílie je neskutečná a za ním tam prostě musí být někdo, kdo bude vyhrávat ty balony a na tu krátkou vzdálenost se přenáší do té útoční fáze a na to jsou podle mě tyhle dva uh, ideální už... by um, nám řekl, jak by si to hrál? Já, já bych hrál Fabinho za, něja, za nějaký situace. Nevím, asi Casemiro Fabinho bych hral. Uh, mm, hodně hrál. Hodně defenzivní. No ano, ho, ho, hodně defensivní. A, asi bych to nehrál takhle, kdyby byl právě Militao na pravém beku, uh, mm -hmm. Ale kdyby ne, a já si nemyslím. Nebo či... Daniel Alves. Nebo <laughs> Dani Alves. Uh, ale já si myslím, že to tak nebude. Já si myslím, že tam bude hrát, to, nevím, Danilo, takže... Jo, ty a ty ofenzivní Samba, to je úplně co jiný. Ne, je taky defenzivní, <laughs> ale uh, já bych určitě hrál Kasemiro Fabinho s tím, že když hraje 4-2-3-1, tak máš prostě čtyři útočníky, kteří si tam můžou rotovat uh, jak chtějí a, a ta záloha nebude mít jinou, jinou úlohu než to. Právě proto, až se dostaneme k tomu útoku, tak uh, právě bych chtěl pokrýt ty nedostatky, co by ta záloha měla. Mm -hmm. Precházíme teda k útoku. Uh, Everton Ribeiro, Neymar, Vini, uh, Gabriel Jesus, Antony, Rafinha, Richarlison, Martinelli, Rodrigo a Pedro s tým, že vlastně ještě doplním, na to jsem trošku pozabudol, spravím se, že v zálohe teda chýba najlepšia osmička v Premier League, Joelinton, který nebyl nominovaný a chýba asi nie co Kutíňo, ale se o moc změnit. V útoku teda chýba Firmino, čo byla Firmino, ktorá bol, čo vlastně velká kauza, že vlastne Firmino má lepší staty jako tři štvrtina ofenzivních hráčov Brazílie. Nominovaný nebol. Luky, jednak čo ta ofenzíva a jednak čo ta nenominácia Firmina? Šok, prekvapenie, škandál... Alebo to chápeme. Mm, jako já jsem očekával, že tam Firmino bude v té nominaci, ale nenazval bych to úplným skandálem. Uh, Sezónu má dobrou. Sezónu má dobrou. určitě dobrou, ale ty neskládáš tým podle toho, kdo si to zaslouží, ale podle toho, kdo se ti hodí. A jako fi Firmino, co by tam vlastně nabídl jako by jinýho, nebo kde by tam vlastně on hrál, na jaký pozici by on vlastně hrál? Káver za Neymara. Káver za Neymara prostě... To byl joke. Okay. <laughs> no, to je, nevím, za, za, mě by prostě v tom systému, co hraje Brazíle, neměl místo to je mm -hmm. za mě asi ten, asi ten největší... Takže píču. zákerná otázka, radšej Richard jako Firmino? Ty pičo. No pro těba, no. se pýtám, že musíš povedat, že áno. Jako takhle, pokud si mám vybrat, jestli obecně chci do svého týmu Richard nebo Firmino, tak chci jednoznačně Firmino. Ale okay. když, se do repre? právě, když se podívám na tu skladbu tý brazilské repre, kde jsou tam sami technici, tak nějaký takovejhle běc se tam podle mě hodí. Já si stejně myslím, že Richardson toho moc neodehraje, jo. Ale... Mm. Je to pro něj útoční číslo jedna. Je útoční číslo jedna, kamarád. Myslím, že bude hrát v útoku jako číslo jedna. Mm -hmm. no? jo. Ak bude hrát paketa Neymar, tak Richardson bude útoční, kámo. A kde bude jako Viny, jako to počítáte, že Viny bude sedět? No jste se zbláznili úplně, ne? ne paketa Neymar v záloze a Viny v ne? Ne. Tam jenom do těch nej, nejtěžších zápasů bude paketa na levém křídle, ale jinak tam bude Vinny. Přesně, na těžších zápasoch je to prostě paketa na ravo, Neymar a Vinny na pravo a v útoku Richarlison. To je Brazília. Na pravo je většinou Rafinha. Teďko poslední Rafinha? zápasy. Mm. OK, tak sorry, prostě, je. ale je to tak, je to prostě Johnny má pravdu. Bez kří... jo. Prostě, ano, paketa hrál na hravo, paketa Neymar, někdo, Richarlison. Čiže pozor na toho Richarlisona. Uh, fakt ta brazilská repre Dává Richarlisona. Čiže já bych jsem zase nebyl prekvapený, že Richarlison bude hrát v základě. Tak to je zase jízda, ty jsou... jsou... Otamendi v Argentině a Richardson v Brazílii. Ty čo hej. To jsou právě, to jsou právě ty věci, které, mm. a která nesledujete ty týmy v těch přátelských zápasoch, alebo aspoň to nějak jako pretlikaném. To vůbec že tenhle borec bude hrát v základu Brazílie, když se podívám na no to samé za hráče. Mm -hmm. je... Ale děje se to teda? No. No nevím, jako, že s žádným normálním světě bych v životě nedal hrát Richard do základní sestavy, to je absolutně jako nereálný. Ale po, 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 když zůstanu u té konverzace, že jestli ten Richard Lisson nebo Firmino, tak asi po té typologické stránce mi tam Richard sedí víc, protože je jiný než ty ostatní brazilský útočníci nebo ofenzivní hráči obecně. Takže, okay. tak, takže asi, asi jsem s tím OK, že Firmino jako není nominovaný, i když by si to zasloužil samozřejmě a z jeho pohledu je to blbý. Mhm, mm Johnny, co ty a ofenzíva Brazílie na ty možnosti? No je to šíleně našlapaný a tam se možná to bylo možná Firmino versus Jesus spíš, že jsou jako takový podobně pracovitý s tím, že mm -hmm. asi Jesus je ve svém věku jako pohyblivější a taky si musíme říct, že Firmino většinu svých jako kanadských bodů nazbíral v tom zápase proti Bournemouthu, kde by hrál Liverpool 9 -0. takže tam je dost zkreslený tyhle, že jsou dost zkreslený tyhle čísla, ale uh, prostě se takhle rozhodl a tady vlastně jako nemůžeš udělat chybu, mi přijde, když se koukneš na všechny ty ofenzivní hráče, tak jako je to šílený. Naopak třeba ještě některý brazilský novináři zase víc tlačejí hráče z brazilské ligy, že jich tam mělo být víc, že třeba uh, Gabigol, že Gabriel Barbosa, hmm. tam měl být místo Martinelliho, myslím, že tam jeden, jeden novinář vykřikoval, takže... <laughs> Ale... Já už si představit, je... že na místo koho tam na ještě toho Gabi hmm. přiznám se. Jo, já, já už nevím. Tak, tak, že, tak tu není koho vymenit. Hmm. Jako, možná Antony je tam takový jako, nevím, nevím jak samozřejmě hraje za repre, ale jako moc toho zatím nepředvedl jako na té nejvyšší úrovni, že jo? Mm -hmm. Že mo, možná u něj. 100 milionů, kámo, to je <laughs> Právě, <musí> no. <laughs> ale jsem taky odvíjí. Taky nevidíš, od Barcelony. <laughs> A to, já, hmm. já bych třeba u toho Antonyho ty jo, já třeba ho uvidím dost pozitivně teda. Ale tak teď máš bias, protože je to United hráč, že jo? Prostě? Ne, a to ne, kámo, já jsem ho na začátku jakoby kritizoval, to mě, jestli je to United hráč, mě jedno. To já to takhle jako vůbec, toto spíš mě jde o to, jaký má tam, jakože vliv, víš, Rashford je taky anglický hráč. Jo, to, ale, se, i, ale i to, skrz a... třeba to, že poslední zápase byl i jako zraněný, takže ho tam bere vlastně jako trošku načatýho. Jo, jo, jo to souhlasím, takže... no. Ale jako jinak obecně, mě třeba Antony na začátku vůbec nebavil v United, protože on vůbec nechodil jeden na jednoho. Já jsem úplně koukal a říkám, co je to za křídlo. Ček ten borec je jak mata. On jenom přihrává a nedokáže obejít proti hráče. Takže já jsem si říkal, ty vole, zase další týpek, další alibista. Tak já jsem na začátku ho vůbec nemusel. A to dával goly, byl produktivní. Jakoby. Ale... Potom, potom nějak asi získal sebevědomí, nebo nevím, jestli mu ten hák řekl, že má víc kličkovat. A ty vole, mě jako mega bavil právě. Jakože že hodně mě bavil. I, I v těch zápasech, kdy jako nebyl produktivní nebo ne, nedal gol ani asistenci, tak mě, mě právě hodně bavil tím, jak byl drzej a, a dokázal mm -hmm. vlastně jako jediný z týmu přejít jeden na jednoho, no. Jasně, to no, ale to že tak, to, Ale když se podíváš na všechny ty křídelníky brazilský, tak vlastně každý toho je schopný, že jo. Určitě, že, no. Že tam, tam je na jako... druhé straně formou neoplývá určitě ani Rafinha. zase mm. jsem balsa mm. ale je to jednoducho <laughs> fakt. Je to tak. Oh, je to tak. tak no, a právě to mi je ta repre Vždycky zajímavá, že, že, že ty, ty hráči, kteří na klubové úrovni jako nemají formu, tak vlastně pořád se spolíhá na to, že v repre budou dobří. Že Richard Leson mm. je tam prostě gólový, že Rafinha odehrál ty poslední zápasy dobře. Takže myslím si, že se můžeme dostřídit pravzivý. podle toho, kolik mají, kolik mají startů. No? No, ok, a teraz pojďme takovou vašu zostavu, aby jsme. Lebo fakt máme ještě vedé týmu, aby jsme byli taky že stručnější. Luky, tak vieme, že můžeme nějakou tu brazesku zostavu, kterou ne? A sorry, já jsem tě preskočil, sorry. <laughs> jo, no, hele, já mám v hlavě úplně jako ideální taktiku, já to zkusím rychle, jo. Já bych hrál právě. Ty vole, Fabinho, Fabinho Casemiro, to je ideální taktika, no, pojď no a, Ale na desíce mám Neymara a na devíce mám chesé. Mm. A. Okay. A na křídlech mám Vinyho s Martinelem právě. A já bych Vinnyho to hrál... napravo? Takže to bude na pravo. No Martineleho napravo. Hmm. Fíha. Já, já bych to hrál na... Uh, s tím, že Neymar by se stahoval za Vinyho, prostě na uh, přímočelý křídla a Jesus by vytvářel prostor uprostřed a pak by se stahoval dopravo za Martineleho prostě Neymar by tam posílal ty kolmice. Tak to mám v hlavě, já nevím, jestli by to reálně fungovalo, ale když prostě Uh, koukám na tu typologii těch hráčů, tak myslím si, že tohle by mohlo fungovat. Já vím, že to tak pravděpodobně nebude, ale když jsem viděl prostě poprvé tu nominaci, tak tohle mě, tohle mě napadlo, že by se tak mohlo hrát, když vezmeme v úvahu prostě nějaký momentální formy těch, těch, hráčů, co jsou v té nominaci. Uh, Rafiňu bych určitě nehrál, Richard Lissona, no já, nemám nasledovaný přáteláky Brazílie, takže s tím hrotem se mi tady jako úplně vyvedly z míry. A a ty brazilský dva kluky Ribera s Pedrem nemám nasledovaný. Takže, uh, takže takhle bych to postavil já. S tím, že Rodrigo je, jak já jsem se už párkrát přesvědčil, výborný Super Sub. Uh, a Antony taky dokáže uh, určitě zamíchat zamíchat hrou po, po 60. minutě, podle mě ideální z zlavičky. Takže tak to mám v hlavě mm. já. Jinak, uh, co se týká nějaké očekávané zostavy, tak tam asi to můžeme jako povedat. Alison, no. Danilo. Silva, Marquinhos a potom právě jeden z dvojice TLS, alebo Sandro Casemiro, Fred, Paketa Neymar, niekto, dáme tomu ten viny a v útoku Richarlison, to je taká klasika, kterou hrá Brazília aby sme to nějak povedali že čo je také očakávané, samozřejmě nějaké zmeny tam môžu být, já vím Richarlison nakonec nemusí hrať, může hrát v útoku Neymar je tam, Brazília má nějaké varianty, s kterými, ako už ho povedal Johnny Johnny hrá, Lucky, ale otázka na teba tvoja zostava Brazílie Nevím, či Luky je tu, alebo zmizel. Jo, sorry. Uh, já to mutuju, protože protože víš vždycky. Jo, jo. jo. Uh, každopádně ta sestava bude asi jiná, než kterou bych řekl na začátku, nebo než kterou jsem možná říkal v nějakém podcastu, nebo to možná nebyl podcast, to možná jenom my dva jsme se sestavali. Rozkicáno. Rozkicáno, to znamená okay. uh, Potom vlastně, nebo spíš po těch věcech, co jsme i tady řešili, tak já bych tu sestavu trošku poupravil. Nevím, už jakou jsem dal tam, ale. Moje sestava Brazílie ideální by byla Alison. A uh, počkej, já se otevřu tu nominaci. Když okay, si stáhneš ten uh, můj podcast, mám, který mám, mám, v tom premi... mám to otevřené. Uh, Thiago Silva Marquinhos Střed, uh, Danilo Levejbek, back, um, Casemiro Bruno Gimareš Střed hřiště, uh, Viny vlevo, Paketa uprostřed, Vpravo Jesus a v útoku Neymar. Mm. Mm -hmm. Dobré. Johnny, tvoje zostava Brazílie? Mm -hmm. Tak obrana víceméně stejná asi. Uh, je to záloha asi podobná a ta front 4, dejme tomu. Tak si částečně budu vycházet z toho, co hrajou, takže Neymar na desítce. A... Využil bych dvojčku Vinicius Rodrigo možná. A mm -hmm na hrotu asi je jedno, jestli Jesus nebo Richardson, no. Nejspíš Richardson a pak bych využil ze střídačky jako sehranou dvojku Martina Leus A toho, to, toho aby si hrál aj Akože aj ty, lebo jakože robíme svou zostavu. Jo, je já jsem, jsem z... to zostav... samozřejmě to nemám nakoukat, jenom jsem koukal na ty sestavy, takže uh, jestliže po prvním zápase uvidíme, že Richardson tam jede bomby a je mega a tak, tak proč ne, že jo? Asi z nějakého, do... jo, z nějakého důvodu to, ho tam dává, jasné. že jo? To, ale jo, to je asi jasný. bych tam dal Gabiho. Ty vás no, z nějakého důvodu dávali Maguire všude, že jo? To je tenhle vždycky argument, že z nějakého <laughs> důvodu <laughs> tam dávají. Akože zostavu Brazily jsme si povedali, ale tak hm. se tu stáž urobit, že podle seba. Že čím... Jako Gabiho, Gabiho určitě. Ok, hm. okay. Po, podle seba, pojďme. Uh, Dan, tvoje zostava Brazílie, ty si tam už něco načrtol nám teda? Jo, uh, Alison a pak zprava teda Milito, Silva Marquinhos, Alex Tejes, uh, Casemiro Fabinho, zprava z teda jsem říkal Martinelli, Neymar, Vinicius a nahradu Gabi. Já mm -hmm. mm -hmm. jsem ja těžo byl nějaké z Brazílie, možná trošku bude jiná, ale já ja si idem teda, jako to cítím teraz. Alison, Danilo, Tiago Silva, Marquinhos, Teles, Casemiro, Fred, následně Vini, Neymar. Napravo to je také velmi velmi náročné, koho já ja prostě cítím jako ten štýl, že napravo <coughs>, nejvíc teda rátám aj skrz to, čo hrá Brázy, že to byl jeden z dvojice Antony Rafinha, čiže já pojím Antonyho a v útoku Gabriel Jesus, Čiže že vole je, je hustý, že každý jsme dali úplně jinou sestavu. Nebo ne úplně Nyní jinou, sestavu? ale prostě ani jeden z nás čtyřich se neschod. Hmm. Oni to, to můžou hodně... během zápasu dvakrát prohodit a nebude to poznat. Prostě. Přesně, To, právě, je to hodně jako, říká úplně. o šířce toho kádru. prostě. Hmm. Hlavně v té ofenzíve, jakože hmm. představa, že můžeš z lavičky poslat, já nevím. Rodriga, tam bude utekať jako blázon na tom hrotě, alebo na tej pravej straně, že tam môžeš poslať, OK, nie v dobrej formě hrajúceho možno Rafinu, ale stejne mm. ho tam môžeš poslať aj rozdielovi. Můžeš tam poslať Richardisona na typologicky jiného hráča, OK, nemá formu, ako má, ale typologicky môže zamýšľať kartami. Že tam můžeš poslať, proste vieš to měnit, vieš to, máš tam Gimareša, tvorivějšího miesto Freda. Fakt ta ofenzívna sila je prostě neuveriteľná. A, takže otázka na vás, ako vy Alebo kam typu, jak je tu Brazíliu, uh, Luky? Za mě jsou favorit. Jakože, kdybych asi měl říct objektivně. Největší? Tak za mě největší favorit je Brazílie. Okay. A to Zá jsem ti říkal už, už v tom rozkecánu, no to tam se jako nic zemění. Za mě Brazílie je kádrově největší favorit. Mají podle mě nejméně slabin a nejlepší individuality. Mhm. Mm mm -hmm. Dobré, takže Brazílie pro Lukyho favorit číslo jedna, dan top 4, sami cokoliv, mínej cokoliv mí míne, by bylo zklamání pro ně. Mm -hmm. jsou favorit číslo jedna. Ne. Lebo chcem od každého a povedať nějakého favorita. Ja, já, já, mám hlavně okay, favorita. Um, OK, Johnny, Brazília. Jako papírově jsou číslo jedna určitě. Mm, -hmm. mm -hmm. Za mě teda těž. Takže mm. už jsme si traje vyčerpali teda favorita číslo jedna. Dan tam bude mít uh. talenty, No právě, práve teraz jdeme ideme k Argentíně, opět je tu nominácia, přiznám se, že Argentína trošku tu nomináciu nemá tak urobenou pěkně, já jsem nenašel našel taký obrázek, který by išel teda po postoch, ale nějakou můžeme Když tak mám tady po postech, jestli m jo, Tak máš, máš po postech Johnny, nevyšlovať. tak poď, jo. ne, alebo to Johnny může nějak odrecitovat k lidem, že je okay. brankáři Takže brankáři, Franco Armani Silver Plate, Emiliano Martinez Aston Villa a Jerony Rui z viareálu Tam asi ja. mm. moc co diskutovat. <coughs> tak tam asi všichni, <coughs> no, aj vlastně z a asi i my se shodneme mm -hmm. všetci, že asi Emi Martinez, jasná jednotka. Mm -hmm. Mm -hmm. Jenom fanoušci United asi si moc nemě rádi Jeronima, ale. <laughs> <laughs> Koho? A, to je ten, co vás vychytal, vychytal Evropský ligy. No, vychytal, povedzme si upřímně, <laughs> <úprimne>. vychytal Decheu. <laughs> ne, v pohodě, no. ať se mu daří klukovi, jak je <laughs> v <čelu. laughs> Tak obránci Marcos Acuña ze Sevi, Juan Foyt v Lisandro Martinez United, Nahuel Molina z Atletika, Gonzalo Montiel ze Sevi, Otamendi z Benfiky, Pecela z Betisu, Christian Romero z Tottenhamu, Tagliafico z Lyonu. Já, ja, já ja teda len doplním, že Argentina teda pravidelně nastupuje teda v defensivné štvorici Tagliafico Tagliafico zľava, Otamendi následně uh, Romero a napravo je to buď Montiel, alebo právě Molina z Madrid. Nebo občas jdeme Romero z pravý strany, mám pocit, že to je jako z beka a tam ještě jeden stoper. Není Romero levák. Je pravák. Ne, Romero je pravák. Ale já jsem si sledoval zpětně, byl tam ten Montiel a ten, a ten Molina, hlavně teda uhum. a právě tato štvorica. Uh, Luky, ty si už teda vyjadil pohoršeně na tom, že si úplně šokovaný, že vlastně Otamendi hrává v reprezentaci, ale fakt je to pravda. Absolutní skandál, jak viděl hrám Martinez letos, tak řekne, že je to píčovina. A, a, kdyby, tam... A tak počkej, tak, pro, mě já už nemůžu čekat, tak bys poslal tu čtyřku prážu, jen rychle, sorry, že to toho skáču. No easy, jenom bych prostě vyměnil Otamendiho za Lisandra. Jo, a nechal bys, a ty bys třeba nedal Romera doprava a nenechal hrát Lisandro Otamendi. Takhle já fikonal Kurva, hrál Otamendiho viděli jste někdy hrát Otamendyho fotbal. Teď ten se Ty jsi ho neviděl, neviděl hrát fotbal poslední dva roky, kámo. No kámo, ale já jsem viděl, když byl v Primu. A on v Primu byl vždycky chybový stoper. No a jak hraje prostý. teďko Benfica? Kámo, kámo byl první keli skupině jeho... z Paříží. No právě kámo, Kelly jeho je prámu byl v 36, vole. jako, že těž je to jasný Otamendi. A já se, jsem myslím, že bezkonkurenčně. Takže ty by si dal taky jako, hrát Otamendiho před Lisandra, jo? Ne před, já říkám oba, já jsem řekl moji obranu už, tak já Lisandro, Otamendi, Romero vpravo. Ok, kdyby vole ještě měli hrát spolu, tak ok, ale já nejsem moc uh, zastánce jako dvou levonohých stoperů, no. Ale asi ok, asi jakože bych s tím byl v pohodě. Ale, ale podle mě, to je jedno vole místo koho, i, i ten Romero není za žádných okolností lepší než Lisandro. Za No žádných v okolností... jo, to, no, nevím, to nevím, nevím. tady netvrdí, v faktuální formě ne, A to neřekl. <laughs> no. Johnny to tvrdí. No jakože nemyslím si, že je to tak jednoznačný rozhodně. Ty, Romero je výborný. Až při, na to, že Je, to... Ty, ty, ty je si, dobrý, že ale při aktuální formě. lepší jak Lisandro Martinez, jo. No, že to není prostě jednoznačná záležitost. A no, zvlášť, když je... prostě nemůžeme porovnat prostě, když jeden hraje front free a jeden, a jakože back free, back free, a jeden back four. No jeden hraje pod kontem, že jo. Tam jako nejde moc nebejít úspěšný obránce. No ale tak on jediný si držel metr i předtím, než přišel konta. No, ten, Romero je fakt dobrý, jakože to nejspěš, já, to jako Romero je fakt výborný nehal... obránce. To jsem vůbec nesnažil říct tady. <laughs> to jsem se snažil zastat <laughs> Martineze, že při aktuální formě je o dost hráč pro svůj tým než Romero. No, Protože v, kon, toho, toho, systému by tam mohl hrát Eric Dyer a počkej, on tam hraje Erik Dyer. <laughs> Víš, jak tam hraje Langlet, ty vole. No, a na, ten, že nevím, podle mě je tohle vole. úplná píčovina, ty vole, jakože, sorry, ale každý, kdo viděl hrál Lisandra, tak je z něho úplně v prdeli. A, jo, a za mě já, je já to taky naprosto suverénně nejlepší obránce Argentíny. A jako dobrý, o tam, je pravda, že Otamendiho jsem neviděl, protože na Benfiku nekoukám, ale viděl jsem Otamendiho, když byl ve svém primu, když hrál za City. Ten borec tam dal pár gólů, OK, ale byl to chybový stoper, na kterého se nedalo spolehnout. Ano, a, protože jsi... nezapadal do toho systému absolutně. No, nezapadal do toho, protože dělal chyby, že jo? Easy, no ale protože Guardiola po něm chtěl, aby hrál na balónu a prostě vlastně on na to není stavěný a v Benfici to po něm nechtějí. No. Ok, a Argentina nebude hrát na balónu, budou to nakopovat tak Atletico ne. No a tak tam můžou být tři ostatní obránci, který to můžou hrát a ne Otamendi. Jestli Skalony to vidí jako my. Já bych prostě... Jo, ale to je no, samozřejmě možnost, ale ani tak... To neznamená, že pokud by on hrál jediný bez balónu, takže bych ho kvůli tomu upřednostnil před Lisandrem. To je prostě úplný nesmysl. To ať se na to podíváš z jakýhokoliv úhlu, tak to je prostě nesmysl. Jo. No. Já myslím, že to nemůžeš objektivně... Za mě objektivním... je Lisandro... Po, promiň, po, Za mě je teda Lisandro určitě kvalitativně lepší stoper jako Otamendi, ale jednoducho je to nějaká daň, kterou jsem se už naučil jako chápat při těchto repre výberoch, že prostě Fakt sa ide na tu klasiku a že velakrát forma nějako špeciálně nerozhoduje. To, budeme to rozoberat dělej, například pri Anglicku a jednoducho vím, že celý svět se poučuje na tým, že je tam Maguire. Kto nečakal, že tam bude Maguire? Všetci jsme věděli, že tam bude Maguire. Ale protože je trénuje Southgate a všichni se zhodnou na tom, že Southgate je retard. Ale, ale čakal si to. No jasně čekal, ale všichni hmm. sa so že je Southgate retard tak proč vole tak jako jsme, tak jsme, všetci, všetci čekali, že v nomináci Brazíli, aspoň teda já ja osobně jsem to očekával, že bude Richarlison. Toto neočekával. Jo? Za mě to bylo jednoznačné, že tam bude. No, Stej, jako, jako Busquets bude hrát základ místo Rodriho. Takže tím pádom, já ja jsem si fakt tu Argentínu tak šel zpětně a fakt jednoducho, keď se pozrieme na tu históriu výkonů, Argentína neprehala 30 zápasů v rade, Porazili Italianovi, vyhráli prostě Copa Amerika. a za když jim to funguje na tomto, uh, myslím teda na té repre úrovni, tak hoci Lisandra zbožňujem a fakt za mě je určitě lepším hráčem, jako Otamendi, nebude to mať důvod prostě menit. A otázka je, proti komu to fungovalo, jako proti vole Bolívii. Kámo, vyhráli Copa Amerika Kopa no. no, Copa teďka... Amerika, tam je jeden soupeř, tam je Brazílie. <coughs> Nebo ale to v finále, proti Itálii, že jo? Taliano úplně rozobrali v, to, v tom, zápase. ale vole, taliáni se ani nedostali, ty vole, teď oni byli ve skupině. No, vyhráli euro. No, vyhráli <laughs> euro. Ale oni, se oni vyhráli euro. Na mistrovství, na mistrovství se se ani nekvalifikovali. No, nebo jich vyhradili Portugalci. To měli smůlu. No, ale, na tak, ale předtím, předtím ještě to, že jo. Předtím, já nevím, s kým byli ve skupině, ale tam nebyl nikdo silný, kdo by posadil, jakože, nevím, neposlali Francouzi z druhého místa, víš co? Teď tam byl nějaký outsider, podle mě, nevím, kdo to byl. Nevím, za mě stále porazili a Já jsem taký, že když se na to Luky pozera týmto štýlom, že koho by hral on, tak já chápu, že dával Lisandra, ale vravím, já v tomto případě opět to dokážem akceptovat, že hra Otamendi, lebo jim to jednoducho funguje spolu. Jednoducho vytvorili fakt stabilnou dvojicu. Otamendi něco v druhém zápase posere. Ale V nějakou hrubku. Kam? víš, to to může posrať, a já nevravím, že nemůže, ale já len vravím, kámo, že keď ti něčo funguje 35 zápasov v rade, tak asi jdeš do toho, že ti to bude fungovat i 36 a 37. A vieš, potom, keď Otamendi urobí chybu, tak ono je asi nejradější povedat, že no, keby tam byl Lisandro. Ale keď ti to funguje, kámo, 35 zápasov, menil by si to? Jo. Ne nehrál bych ho tam prostě, že jo. No, skoval... Kámo, keby ti ten Otamendi s Romerom drtil, non-stop a prostě fungovalo v represi, repre couch prostě jsou dvojice zohraná, funguje jim to, nerobiá chyby, vyhrává se. Fakt by si ho posadil. ale jak, ale jak Martíneza. víš, že to tak funguje, že jo, ty tu Argentinu si taky nesledoval, se spodíval na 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 to, jakou oni hrajou sestavu. Ale to kámo, to je, jak kdyby si hodnotil, že Maguire no, funguje. Šun, vole, prostě Angličané se dostali do semifinále Mistrovství a tak to je, jak kdyby jsem tady ty vlechválili Kámo, že by Maguire hral na World je vynikající. No dobře, a v kvalifikaci taky Angličané vyhrávali, a byl tam vždycky vynikající. A taky vole, měl sérii, že hrál vole, 40 zápasů v řadě tam. Nebo víš, taky hrál no? furt non-stop v řadě. A chválili, by bychom McWire. Je to úplná píčovina. Je to píčovena, kvůli tomu, že jeho sledujeme. Ale na Argentínu jsme nikdo z nás neviděli víckrát než jednou proti Itálii. No a právě proto i nemůžeš říct, že by tam Lisandro je značně měl být. Presně. No, ale to bych. Ty vole, Právě, že z toho pohledu, že vím, jak je na tom. No a nevíš, jak ty ostatní. Romero. Cože? Že nevíš, jak hrajou ty ostatní? Ale vím, přesně, naprosto přesně jako, že? no, tak... Jak ty, vím minimálně, jak hraje Romero. Naprosto přesně vím, že to tenhem jsem viděl 90% zápasů letos. A za žádnou cenu není lepší. No chance, absolutně no way, není to možný. Není prostě. Ale je lepší. pravák, takže tím pádem je. To je Otamendy versus Otamendi. Je a, dru a, druhá věc je, je ten Otamendy, který mu je prostě 34. Jasně neříkám, můžeš hrát klidně i ve 40, vy jste jako Silva, ale ty jako Silva byl výborný celou kariéru. Otamendy byl průměrný hráč celou kariéru, který dělal chyby. A teď najednou ve 34 se z něho stal malý, ne? No ale ne najednou, tak za Argentínu má 92 zápasů nebo kolik. No ale 90, takže... přesně, ale on za tu Argentínu hrál v momentě, kdy byl úplně v prdeli se City, úplně v prdeli. Dělal každý čtvrtý zápas, tam udělal nějakou hrubku a když o něco šlo, tak on byl většinou, kdo, kdo to tam pojebal nějakou hrubkou, že jo? A tady to a jenom, řekl, že jenom říkáme, a to tady že to prostě dává smysl, protože, protože ten repre, repre fotbal je prostě skoro úplně jiný sport, prostě říkají to no i ty je, sami hráči, je to prostě pomalejší je tam, a proto vystřelí i ty hráči, kteří jsou prostě už dávno zarzeny tam třeba na klubový úrovni. Jako na každém, na každém tom turnaji se stane, že prostě ty zkušený hráči jsou tam jako hvězdy najednou. A to je protože to je krátkodobý šampionát, jo? No. Neviem, jako ja, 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 sa chápem, čo sa snaží Luky akože povedať, že prostě na papieri asi prostě jednoducho ten Lisandro je lepší, ale ja sa to snažím pozerať na to spravdu toho, toho Skalonyho a jednoducho ja chápem, že prostě keď mu to funguje, že to nebude rozbíjať. Najvyššie Otamendi hráva pravidelne, zbiera minuty, nie je to, že hrá na lavičke, asi to dáva, ako mne to v hlave dáva zmysel z jeho strany, sorry. Takže Jo, jakože tam je nějaká historie ve všech ostatních repre, že máš prostě Bonucci, Kielíny, nebo to a, to prostě Pepe v, po, Pepe v Portugalsku, že jo. To a, tam není a prostě, že no se... ale jednak tam hmm. není to, nikdo jiný. to je první věc a, druh, a druhá věc je, že Pepe hraje fakt ale dobře, jako. A hlavně Pepe hrál dobře celou kariéru, že jo, že má zkraty jedna věc, ale Pepe byl celou kariéru výborný stoper. Otamendi nikdy nebyl level Pepeho, nebyl ani polovina levelu Pepeho v životě. Ten problém je ten, že my teď. nevíme porovnat, či pe fakt ten Otamendi v té portugalské lígě nehrá lepší aktuálně jako ten Pepe, to no my nevíme pe povídat. Pepe je pe pe tam ale on, on má za sebou Fonteho, Fonte který mu je 45, že jo? Nebo koho by tam jinýho nehrál Portu uh, portugalský, nebo tam Fonte je Danilo, který je ani ješ, super, že jo? Antonio Silva, Gonçalo Inácio, ale jako nebude, to tady jen zeptal, tak jsem ti odpověděl. Já, já. <laughs> jakože tam no, jak máš se. rozdíl, že tam prostě nikdo není, že jo? To je taky jakože je to, je to jakoby slabé. Já mám Pepeho rád, ale byl bych mnohem radši, kdyby tam byl někdo, někdo rubén. A určitě, Ty možnosti portugalská na za tu dvojicou jsou slabší. Ty vole, kdyby tam byl Lisandro v Portugalsku, tak okamžitě hraje s Rubénem, že jo? A určitě by nehrál Pepe. To je úplná píčovina, proč by tam dával Pepeho? To by mohli být sehraný, jak těj. Uh -huh. No to už od toho, to no. tady řešíme Jo, no. jo asi, hodiny. Takže, jo. takže záloha? Ne, tak jo, pojďme na jo. zálohu. Jo. Takže nebudeme si jmenovat arge... obranu. Jo, nebo pak až nakonec. Sorry. Po nakonec zostavu okay, okay. Takže uh, vlastně na poslední chvíli vypadl Giovanni Lo Celso, který patřil do... Uh, do základu. A, a, jinak, mm. jinak teda máme Rodi, Rodrigo de Paula z Atletika, Enzo Fernandez z Benfica, Alejandro Papu ze Sevilla, McAllister, Brighton, Ezekiel Palacios z Bayeru Leverkusen, Leandro Paredes z Juventusu a Guido Rodriguez z Real Betis. Uh, opět můžem do toho rovno skočit, uh, opět nasadovaných ty zostavy. Většinou teda fakt uh, Losalzo zohrával toho ľavého záložníka, stred byl teda kombinácia různých futbalistů. Uh, hrával tam například Guido Rodriguez, hrával tam Paredes, hrával tam McAllister a hrával tam Rodrigo de Paul asi najčastejšie. že toto bola nejaká štvorica hráčov, z ktorých hrávali dvaja. S tím, že napravo hrával Angel Di Maria. Samozrejme, Loselso sa zranil, alebo je opäť zraněný, tak už tam vznikly variácie, že návo hral Papu Gomez, napravo Angel Di Maria a dvojica z tej štvorice hráčov Guido Rodriguez, uh, Paredes, alebo McAllister a ešte ten štvrtý, pozerám na to meno a neviem si spomenúť. Uh, Někto ještě je tam... Uh, Ten Palacios? Myslím. Ne, ne, ne Palacios. Byl to Depol, tak Depol. Yeah, z těchto štyroch tam hrávali, hrávali dvaja, respektíve Angel šel na a preposlal na 4 3, -3 že to vlastně byla ofenzíva Angel, Lautaro, Messi, trojica a potom bola trojica záložníků opět z tých štyroch, uh, kterých jsem už menoval Depol, uh, Guido Rodriguez, Mekelister a Paredes. Takže také jsou nějaké alternativy, s kterými zveča zvětša pracuje. Luky, to je nějaká záloha z těchto hráčů, většinou jsou taky, že bojovníci, bojovní hráči, Jakoby uh, by si to vyskralil ty? Jo, asi, um, hle, z těch hráčů, co tak nějak, jako tam znám, tak uh, Depol, McAllister a s nima asi Paredes. Mm -hmm. Asi. Paredes s bol hráč, který hrával poměrně často. Jo a on se mi v Paříži líbil, když hrál Paredes. Pare Jenom má trochu přepínáky, ale já když jsem ho viděl hrát, tak je to je dobrý na míči, důrazný v osobních soubojích, je to takový malej zmrt. Takže... Ale těž teda znihrá Prosím? veľa v Juventuse. Jo, to zranění teďka a... na Juventus nekoukám, tyvo, to mám rád svůj život, abych koukal na Juventus, to ne. Vraím, že zranění a podobně, hmm. čiže... Ale Patil Gobluben, som teda toho Skálon, jo, mm -hmm, čiže. Mm -hmm. Jo, v těch číslení záloze asi by mi to dával smysl, ale i kdyby tam hrál někdo jiný, tak si <coughs> to podle mě s tím tam nemám žádný jako velký problém. Měli by tam být tři, tři prostě bojovní hráči, který samozřejmě umí i na míči, ale jsou primárně hráči, kteří to oběhají za, hlavně za Messiho, že jo. Mm -hmm. Mm -hmm. Johnny? Mm -hmm. Záloha? Jo, on na těch tiskových konferenci říkal, že Lošel se pro ně byl jako naprosto klíčový při nějaký hmm. výstavby hry a jako byl to asi nejtvořivější hráč v té záloze, takže tam bude jako těžký ho nahradit a, a myslím si, že bude dost vycházet z toho zápasu s Itálií, že to byla taková jako největší prověrka a když jsem mu tam osvědčil na tom štítu ten Guido Rodriguez, tak bych ho očekával i tam, takže hmm. i, i jsem vlastně viděl jako sestry z toho zápasu. Takže toho bych tam podržel, nad něma teda Depol a využil bych asi formy mekalistra, který je schopný hrát dopředu i dozadu, že vlastně Brighton hraje spíš na těch nižší pozici oproti Troučlín, minulým letům, no. ale, ale myslím, že v té trojčlíň záloze právě bude si jako dovede poradit s jakoukoliv rolí. Na druhou stranu mm. on v té defensivní jsi... záloze má mega prostor, protože kaj se jeho do. No, jasně, no, jasně. Ale hrajou tam jako mm. ten double pivot právě, jako McAllister, ja, se do mm. no, takže... Mm. Ale myslím, že právě tyto čtvorice, kterou jsem aj já povedal, hmm. tam traja budú hrávat, alebo vlastně hrá tam i a že to bude 4-4-2 hmm. nějako na papieri, tak Angel bude teda ten tvorivý Loselzo. Dal nějaká vypichnutí k té zálohe? Jo, je, je teda škoda, že se zhrnul Loselzo. Uh, jo, jak jsme všichni říkali, hmm. celkem pilíř zálohy. Přijde, že se to tam hodně mění, Každý turnaj je... Právě ta záloha je úplně jiná, záleží podle formy, pár let zpátky bychom si řekli, že depaul s tou formou by měl být jasný základ, pro mě už to taky právě teď asi ne. Já bych tam hrál Parade se Zmekalistrem asi ve dvoučlení. Iba dvojicu? Jo, jo, 4-2-3-1 bych hrál. OK. A taky se k tomu ofenzívu a prejdeme na ty zostavy. Takže uh, Julian Alvarez uh, z Manchester City, Joaquin Correa z Interu, Angel Di Maria z Juventusu, Dybala z Říma, Nico González z Fiorentiny, Lautaro z Interu a Messi. Spas, mm, jsem opět doplňuji teda tu zostavu, s kterou teda uh, skalony nastupuje pravidelně, bude to teda 4-4-2 alebo 4-3-3 s tím, že vlastně, jak je to 4-3-3, tak je to ofenzíva Angel, Lautaro a Messi, Luki, toto je tvoje ofenzíva. Jo, určitě, tam, tam není moc v čem se jako bavrat. tam podle mě nikdo jiný ani nějak neatakuje tu základní sestavu, takže zá, zá, žádný zároveň... Dybala, nikto. Ne, ne, určitě ne, jako Dybala samozřejmě ho mám rád a jestli někdo Albares. má Argentínu vytáhnout, tak tak samozřejmě doufám, že rozhodující goly bude dávat Dybala, <laughs> ale, ale jinak jako čistě po té jako praktické stránce, jakože když to bereme vážně, tak určitě Dybala ne. Tam. A mně se, se právě líbí ta varianta toho Dimary, který se stahuje na čtvrtýho záložníka, dává mi to smysl, takže, takže takhle, takhle s tím Anchelem, samozřejmě Messi je jasný, že jo, a k útoku Lautaro, to je taky jasný. Tam ani není podle pri... mě, moc, moc nějak na výběr, no. primesím, při Messi, nemyslím si, že právě tam velký tlak na něho, lebo hovoríme to je vždycky, právě o tej... vždycky bude. Ale... Já ja vím, ale hovoríme hlavně teda o tej bojovnější zálohe, mm -hmm. která tam prostě maká, a fakt za něho by tam a prostě nevím, čo urobili. A je tam vlastně iba Lautaro Messi z takých tých hráčů, povím to, mm. čisto ofenzívních. Není to také, že až moc takže um, centralizované na Messiho, že fakt, ak nepůjde Messi mu tak už málo kdo tam zrobí rozděl, no to, no, to, tak to. to tak je, no, to tak je. A to tak i podle mě bude, prostě úspěch Argentiny bude záviset na Messim. Když, když Messi mu se bude dařit, tak dařit, uh tak Argentina bude podle mě úspěšná. Když, a Messi mu se vlastně daří vždycky, prostě mu se nepovedla v kariéře jedna sezóna ta minulá, že jo, kdy prostě přestoupil do té Paříže, aklimatizace, bla, bla, bla. A, mm -hmm. Ale jinak se mu prostě daří nonstop vždycky, a, takže o něj bych se nebál, ale už bych se nebál. A hlavně mě přijde, že on v té reprehře snad ještě líp než v klubu. Já si pamatuju na tom posledním mistrovství, úplně neuvěřitelný. Jako. Mm -hmm. Takže. Mm -hmm. Johnny, co ty a Messi? Mě ten tým Argentíny až moc závislý právě na něm. No a tak když máš týmu takovouhle individualitu, vlastně v podstatě dá se říct buď Ronaldo nebo Messi, tak to na ně prostě musíš postavit a tý, ten tým na ně postavený je, takže určitě by se Argentina dala postavit i bez něj, ale jsou zvyklí hrát strašně dlouho s ním, takže oni už teď jako nemají na výběr to postavit nějak jinak, aby tam Messi <laughs> měl nějakou jinou roli, takže bude to bude to Messi s dominantní rolí a, a myslím si, že se mu to povede. A hlavně si myslím, že možná není nebude takový tlak jako dřív, už kvůli tomu, že jednu tu trofej mají, takže možná už jakože má tak částečně splněno, takže s ním z nich možná takový ten největší tlak už spadl. Titulky si opět ukradně Ronaldo. <laughs> uh, nějako, nevím, zbije Bruna, nebo něco Dan? <laughs> uh, jo, uh. Já jsem strašně rád, že to pro Argentínu jsem strašně rád, že se z těch u, uzdravit Angel Am, uh, Di Maria, který má vlastně, pomyslím, uh, hodně klíčovou roli uh, v reprezentaci a doufám, že vlastně se vrátí do té, protože mě přišel, že on byl ten klíčový hráč, co si pamatuju právě na World Cupu ten, uh, na poslední World Cupu ten zápas s Francí, tak on tam byl jediný, který měl prostě nějakou nějakou šťávu, i když prostě dostávali strašně na prdel. Takže doufám, že se uh, vrátí do té své klasické kvalitní reprezentační formy. Uh, jasný, že na mesim je největší světlo momentálně, poslední World Cup, poslední šance uh, uh, vlastně splnit to, pro co byl stvořen uh, jako náhra, jako vlastně nástupce Maradony. Vlastně to jediný mu chybí a myslím, že je to ten jediný bod, protože kdybyste se možná zeptali, kdybyste šli do Buenos Aires a zeptáte se random klondoucího, tak vám řekne, že Maradona je lepší hráč než Messi v historii a asi právě proto uh, už teda vyhrál tu kopu, což uh, pár... To prů... nám pověje Štěpán, ani nemusíme jít do Buenos Aires. <laughs> <laughs> Takže pohodě, <laughs> stačí jít do Těplic a prostě do tam uvidíte. Když do Mnichova, Do, Teplice Alebo ještě do mě, ještě pán Němec prostě. Jo, ještě Němec. Ještě Němec, který bydlí v Teplicích. Typický jo, Němec z Teplic, davor. pozdravujeme Štěpána. On se jde vždycky Maradonu, takže... Mm. Dobujeno Do Buenos drahé letěnky, chlapci. Jebte na to, Asi. chodí do Teplic. Regio, že do Teplic. No. Tak, takže tak, no, klasicky jako Messi klíčový hráč a Uh, očekávám teda základu na devíce, ale jak jsem řekl, tak mám jinou formaci. Na té desíce bych hrál by Second Strikera, uh, aby se vlastně, okay. aby se těm kreativním křídelníkům uh, Messi, Angel, Angela bych hrál taky vlevo, stejně jako na minulém World Cupu, uh, otevřelo víc možností jako na, na běhy za obranu, takže tam bych hrál <laughs> buď Dybalu, klidně, a, pája. a nebo a nebo, a nebo klidně Alvarez, který. A ne, právě já si myslím, že od té doby, co přestoupil do City, tak se musel. Ne, neposlouchej nebo... mě. Od té doby, co kokot. Od té doby, co. Všechno tam, že hrál do City, že jo? Od té doby, co přestoupil do City, tak se mu snížily prostě šance na to hrát základ. A on odcházel, tuším, z Plate jako nejlepší, nejlepší střelec ligy. Jestli nechci tady házet random informaci do vzduchu, ale mám pocit, že jsem právě četl nějakou takovou statistiku, když jsme dokončovali ten přestup. Takže prostě on... Garna, vždycky před Alvarezom, takže okay. asi tak. Já už nebudu mluvit. Chvála Bohu. teda... že jo. Ale je to, je, to, je to prostě tak, Garnáčo pred Alvarezom vždycky. Uh, jdeme teda na zostavy uh, teda naše zostavy já už jsem tu zostavu, kterou hrá skalony jako načrtol, jdeme na našu takže vidíme zostavy Lisandra Martineza, už když je na World Cup, tak aspoň teraz uh, takže za metra Molina uh, Romero, Lisandro Tagliafico uh, záloha Guido Rodriguez, uh, McAllister a opět zabudlím na to třetí jméno De Paul, Di Maria zľava, v útoku Lautaro a zpráva, Leoš, to je moje zostava v bránke samozřejmě Emi uh, Martinez Čiže to je moje zostava Argentíny, Luky, uh, ja... daj si tam toho Lisandra, daj si tam toho Lisandra. Uh, tak to tam dá každý, kdo jako přemýšlí, že jo, ale uh, Leo Scaloni je ne, ne, přemýšlí, tak je to jeho první angažma že ho zkouší vůbec, co má dělat uh, a vyhrává trofeje cože? a vyhrává trofeje ale vyhrává, tam trénoval asistenta, dělal se vě, jo. No, každopádně já to stejný, akorát bych vyměnil toho defenzivního záležníka, ale to je jenom z důvodu, že ho neznám a dal bych tam paradese. Ale to je fakt jenom z důvodu, že toho defenzivního záležníka neznám, takže to, takže proto, proto paradese. Mm. Ale jinak, okay. jinak stejný, podle mě ta sestava Argentíny není tam taková hloubka jako prostě v Brazílii, takže se tam těch... Ale kámo, základ na jedenáctka je podle mě hodně nabitá, aspoň podle jo, mě Jo, teda... jsou dobrý, jsou dobrý, ale říkám jako hloubka toho kádru. A Brazí... jo, tak ty ov... Bra... může tě... Brazílie může poskládat dvě ty jedenáctky, nebo minimálně v ofenzivě. Souhlasím, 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 A, ale kámo je v zálohe, jakože, no, fa... Fabinho, Bruno, Gimarež, jakože nejsou Práve, právě, právě, právě. No, takže oni prostě tam můžou můžou vlastně kromě krajních beků kdekoliv můžou udělat dvě jedenáctky kromě krajních beků. Takže... Ale za kolko hráčů potřebuješ na World Cup? Potřebuješ jim 20, alebo ti stačí 16? Podle mě ti stačí 16. Stačí ti asi 16, Ale... no. Stačí. Mm, čiže asi Argentina by mohla být jež velkým favoritem. Johnny, tvoje základná jedenáctka. Mm -hmm. Molina, Romero, Otamendi, aby právě praskla hlava. A Tagliafico. <laughs> <Tí píček. laughs> Guido a jo, a taky jsem zapomněl, že Ločel za často střídá Dybala, takže nejspíš bych tam dal Depol Dybala, jako, jako pod Martinezem, nad něm právě Lautaro, Messi a ale asi stále Di Maria bude nespochybnitelná volba. Mhm, uh -huh. Di Maria asi ano. Hmm. Pojď dan, narvitem tam toho takže Emiliano Martinez bráně a zleva Lau Lautaro, Lisandro, Zleva. Já, já si hmm. snažím se udělat takový kompromis mezi tím, co oni hrajou a mezi tím, co bych hrál já. Já bych tam Lisandra prostě strašně chtěl vidět skrz tu jeho formu a myslím si, že. Ale větě, že jinak nikto nezareaguje Lisandra na post šestky, čo by Lisandro mohl zvládnout. Město právě Gida Rodriguez nebo Paredes. No tak já si právě myslím, že by spíš mohl hrát vlevo, protože ten střed uh, se jakoby hůř mění, když už funguje, mezi tím, co kraje obrany, podle mě můžeš měnit nezávisle na na té souhře, prostě po, podle mě ten defenzivní záložník a stoperská dvojice je nejdůležitější v tom nějakém kmenu okay. sestavy, proto nechávám Otamendi uh, Romero, ale napravdu dám Fojsa uh, z, vale, z Villareal myslím týpek s nimi vyhrál Evropskou ligu, strašně se mi líbil. Odchoval se ten hmot. Ty jsi hodně o, defenzivně té obrany. Jo, ale, ty, boj, ty jsi fakt fanoušek Belgická. Ale protože to stavím na ten útok, vole, a kam bude se tím Messi napravo vracet, nebude do píči, vole. Potřebuješ tam i někoho defenzivního. Bude ti Otamendi bránit, nebude. <laughs> bude aspoň odkopat. <laughs> tím taky musíš počítat, že jo. Třeba uh, vlastně na, na... No, defenzi, uh, defenzivní teda Parades McAllister. A pak uh, zleva Di Maria, Dybala, Messi, Lautaro. Mhm, mm OK. Takže to byla nějaká zostava Argentíny, uh, Luky? Umístění, alebo očekávání z Argentíny na MS, vzhledem na ten káder, který jsme povedali. A možná vzhledem ne na našu zostavu, ale vzhledem na to, co uh, teda budou predvádzať, jako jsme si už povedali, podle očakávania. Nevím, tak um, ten káder je prostě dobrý, že jo? Uh, ze skupiny postoupit musí, já teda nevím, koho tam mají, ale nejsou ve skupině smrti, takže postoupit musí. Slavská Arábie, tak... Mexiko, Polsko. No, tak to tak. je to, jako, jestli nepostoupí z prvního místa, tak to je totální ostuda, že jo. Takže postoupit musí a ve vyřazovací části, nevím, skončí ve čtvrtfinále a tam Mendy udělá penaltu. <tějí> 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 Nebo podklouzne při protiútoku. Uh, jo, já koukám na to, jak na ně vychází potom ten Pavok protože ono se nelosuje po skupinách a jdou vlastně na mm -hmm. Dčko, takže Aha. tam to vychází asi na Dánsko což je jakoby celkem uh, taková jako ošidná uh, volba pokud teda Dánsko zvlášť v všichni... 8 finále no, právě, právě. zvlášť na penalty. Jsi takže já myslím, že v nějakém takovémhle uh, zápase by mohl klidně klopítnout a nemyslím si, že dojdou až třeba do finále mm -hmm že nemáš velkou očekávání na Argentínu, aby jsme to nějakou uzavřeli. Myslím, že ne, myslím, že tam budou mít těžkou cestu s tím pavoukem, no. Tak teď už chápu, hmm. že tam dáváš toho tam se bojí, že s s Už to konečně dává celý smysl, ty Já to od začátku nechápal no, konečně se to budou tato, černý tyvole. koník. No, to budou koník, no, ty vole, na ty a Argentina. Uh, vyhrá to Leoš. Podle mě jsou úplně na stejné pozici jako jsem řekl pro Brazílii, a ten a, ale mm -hmm. jeden na nemám nastudovanýho toho pavouka, to, co teď řekl Johnny, jsem vůbec netušil. Uh, takže uh, s tím, že nevím, jak je to nalosovaný, tak si myslím, že právě jeden z dvojice Argentína Brazílie bude ve finále a to, co to rozhodne, uh, kdo hmm. z dvojce Neymar Messi... Hele, zna... uh, sorry, sorry, Dané, to se že to skáču, ale oni jsou na opačné straně pavouku. Ale já vám rovnou povím jednu Jedna věc. Jedna věc je vždycky pavu. Ne? Jedna jedna vec je pavuk vždycky je nejako nalinejkovaný, Ale povedzte mi, ktoré majstro sveta nebolo nějaké prekvapenie v skupine. Vedakrát prostě aj ten najlepší tým. někde z prvého miesta. Dostane se na druhou stranu pavuka. Nikdy to Hele, nebude. Presné. to. To to, to, to jako by jo, nekova, ale. Nekde. Tam, pokud. Jak je to tam, Johnny? Oni ty strany už jsou daný ne? Jo, já právě myslím, že Ale zároveň myslím, že Argentina s Brazílií nemůže být ve finále, že se potkají no, v semifinále, když kdyby, ne, kdyby ne, někde. Ne, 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 to no, je aha. s Portugalcema. Brazílie Port, se jo. potká s Portugalcema v semifinále, pokud podle uh -huh. Bavuka. Yeah. To A ono no. je to udělané tak, že potenciálně Ale můžu finále... se aj score, Ale můžu se i Ne. Nebo ne. čelak no, jasně, může můžou jít dřív můžou i dřív, ale jako by vlastně Argentina s Brazílií nebo Argentina Portugalsko tak tenhle zápas by se měl stát jenom ve finále, jinak vůbec. No, to je mm -hmm. jedno, hele, bez ohledu na tyhle uh, formality, uh, ať už na sebe narazí nebo ne, jeden z nich podle mě bude ve finále s tím, že to bude záviset na to, kdo z dvojice Messi nejmar se víc Mhm. Mm no, ale jako, jako, těž toho pavuka nevím, ale jako, že mě ty je ten pavuk mě zaujíma, lebo vravím, že vždycky je to nejako nalinejkované, že no ten sa stretne s tým, lebo tí budú určite prví a potom zrazu zistíme, že Španieli prehrajú s Kostaríkou, zamotá sa to hej, a fakt, fakt na ten World Cup, tak vždycky sú tam nejaké prekvapenia, je tam nejaké vždycky obrovské, obrovské prekvapenia niekto vypadne už skupiny, kterou to vůbec nečakal, lebo ich nestretla forma zrazu do toho pavúka sa dostane miesto Anglická Irán a zrazu Irán bude v finále, vyradí tam ešte niekoho, potom v finále vlastne nebude, Jo, potom v čtvrtfinále právě nebude Anglicko hrát proti, vymyslím si, Portugalsku, ale bude tam hrať Portugalsko Irán. Ronaldo dá 8 gólov Iránu, zase bude Ronaldo v semifinále. Čiže nepůjde to takýmto, takýmto nějakým štýlom, akým asi chceme a jednoducho vždycky tam bude nějaké prekvapení a nikto sa nekvalifikuje. Prechádzame na ďalší tým, Jeme hrozně pomaly, máme Angličanou, takže poprosím žádné hádky. <laughs> aby jsme sa a, ten Johnny jenom, Maguire tam hraje celou dobu, je fakt už stabilní, ten hrát musí, trenér to nebude měnit. No trenér to nebude měnit, to je každému asi jasné. Čiže nominácia podle brankářů. Pickford, Pope, Ramsdale. Asi všetci by jsme išli po Ramsdaleovi, očekává se, že bránky bude Pickford. Yep. Aspoň také jsou nějaké posledné zprávy a Ramsdale jasný. zřejmě bude až trojka. Ramsdale bude až trojka. Poup je zřejmě dvojka. Johnny, ty jako fanoušek Arsenalu, jak to vnímáš? Ramsdale teda za Pickford a poupom. Já jako vzhledem k reprezentaci, tak vždycky mám pocit, že jsou tam uh, jako ti brankáři, ze kterých vyzařuje nějaký klid, takže oni by z spíš vycházel Pope, než tihle dva, který jsou jako úplně strašně divoký jako v nějakých svých projevech. Tak Pickford je úplně ujebaný. To no je právě. Živoký. No. A Ramsdale je něco mezi a je zase naprosto kliděc, že jo? To je úplně mm -hmm. pán Božko. Ten vděčný, že jsi tam vůbec dostal. Pán Božko. ne, <laughs> po... Poup chyta vynikající. <laughs> nice no, one, Johnny. A jako no, by díky, není bez šance. Podle mě. Za mě Poup je bez šance a určitě bude chtěl skoro jako Ramsdale. Za mě Ramsdale je trojka. To je úplně Ale realisticky. No. Záleží, co, záleží, co, tak vzhledem k tomu, co hrajou angličani, tak určitě. Jo, jakože já ja nevěřím u seba, jdeme hmm. opět štýlom, ako to vravím situácia. za mě je Ramsdale trojka a Pickford-Pope je taká, že pol na pol. Já ja si myslím, že, by mal chytať, akože, že bude chytat Pope nakonec, že toho Pickforda teda posadí, lebo na Poupa jde brutálny hype z toho Newcastlu. Uh -huh. Takže já ja očekávám bránke Poupa, Pickford dvojka a Ramsdale je až trojka. Luky, tvoj názor na tuto bránkářskou trojicu? <laughs> Se, já se nechci dohadovat už, je to úplná píčovina. Je, je, v žádném světě nemůže být Ramsdale horší než Pickford. Pickford ty vole měl formu se 14. <laughs> tak takže... Uky, my nevravíme, že, tak to, no, že by mi to dali, ale to tak píčovina. to bude, ano. Jakože, mm -hmm. no, hele, ten Pope, Poběh hodně dobře. Jak neříkám, že je špatné, ale není lepší než Ramsdale, to stoprocentně není. Takže jako já osobně bych, hra, bych stejně nechal chytat jako Ramsdale jako jedničku určitě. úplně jako dvojka, dvojka a Pickford ten může vůbec být rád, že tam nějakým zázrakem dostal. Ten tam hmm. vůbec nemá co dělat ten Pickford, že je úplný tragéd. A několik let v řadě da, je tragéd. Jako. To už tam měl Dan, máš něco k obráncom? Ne, brankárom, sorry. Tak očekávaná nominace a očekávání jo. bude hrát Pickford a nikdo jiný. <laughs> Nikdy s tím nikdo nesouhlasíme. Nevrám, ja Pope má podle mě velkou šancu, že bude jednotka. A i například tým rečem, které jdu. Pojďme ale teda na obranu. Jako Trend, Cody Cody. Ako? Jako, myslíš si, že takhle Southgate přemýšlí? Nebo nebo jako... Ano, tak tak přemýšle, že Pope má velkou šancu být jednotkou Aha. pod Southgatem. Okay. Uh, obrancovia. Trend, Cody, Dyer, Maguire, Shaw, Stones... Kieran Trippier, haha, Kyle Walker, Ben White. V nominácii teda chýba Tomori, čo by nejlepší stoper talianskej ligy. <coughs> Luky, obrana, čo vravíš na tu nomináciu a na tu absenciu Tomoriho, to je asi taký... Tak jako, jako prostě šokou. Southgate je úplně mimo. to Ale on je jako, dlouhodobě úplně v prdeli. Takže jako nedat tam Tomoriho, vzít tam prostě McVyra nebo Codyho, je prostě úplná píčovina, ale nebo takhle jinak to řeknu. Tomory tam měl být za každou cenu. Za, za mě, jako Tomory s Whiteem, jsou momentálně nejlepší stopeři Anglie. Takže jako to, že ho tam nevzali, je úplně smysl, že jo. A. A vlastně tam je jenom jeden levý back, ne, pokud vidím dobře. A to je ještě shorty. vole. Ne, tripier, tripier může rad tripier bude hrát na levo. Jo, ten tripier tam bude být. <laughs> Nebo hrál Saku na levém wingbacku. <laughs> A to tam, to tam není žádný ang angličan levý back, ty vole? Mm. Mm. Ne. na target. No, tak mm. to, to, chápu, že ho nepovolám. Nebo Dan Burn. <laughs> ty pičo Dan Burn. <laughs> za mě je největší šan šance, že bude hrát tripier levého backa. Jo, určitě. Mm, mm. Mm. Jo. Mm. No, já myslím, že bude hrát na na levo bude šo. A asi já asi bych hrál hmm. asi jaký tripěra vpravo, protože se zbytečně na levo obereš o jeho kopací techniku, no. Takže tripěr může triper to může hrát na Robina. jakou, jakou formaci máte v hlavě, než tady s tím začneme s tím jmenováním? Myslím, já, myslím, že... Nevím, pre... já, já, v hlavě nemám nic jiného jako na hru na troch stopéru, já teda. myslím, že právě v posledních třeba půl roce, roce, tak už hraje na čtyři vzadu. Já, no právě, proto Vážně? se, jo, mm. jo, proto se ptám, jako já taky si myslím, že do World půjde, protože World Cup je prostě defensivní turnaj, mi přijde. Ten minulý byl mega defensivní. Jde, jako všechny. Jsem čet, že byl jo. průměr pod dva góly na, na zápas. Prostě. Hlavně v těch skupinách, že? Ve skupinách. Tam prostě nechtějí Za... to. Za mě půjde určitě na troch stoperů. Ano, a a právě proto si myslím, že bude hrát na tři stoperov, ale Johnny má dobrý point, poslední půl rok hrál fakt na čtyři obránce. Proto se ptám právě, uh -huh. jen abyste jako s tím počítali, než budete jmenovat jména. Uh -huh. Uh -huh. Čiže chlapci, co a to morí, teda ta absencia, skandal. No, no celkově, když se koukneš na ty stopery, tak je to docela bída, jakože angličani moc, ne moc, bídá. moc nemají na výběr, jakože ani ne nevím, kdo by tam kromě Tomoryho mohl být jiný. Víš to, že... Uh, no to, jako za mě Tomori by byl první stop, Ale že i celkově v té nominaci vlastně jediný dva problematický body byl Tomory a Tony. Jinak nikdo jiný se vlastně jako neřešil, že by tam měl být určitě a někdo jiný ne. Takže... Mm -hmm, souhlasím. No, no a vlastně, co jsem tak koukal, tak Tomory mu zlomil vlastně ten jeden zápas uh, s Černou horou, myslím, že to bylo. Že tam úplně jako schořel, takže... takže a jako to vnímáte, to bylo, že vlastně uh, že ty manažer má toho hráča, vidí, že ty italské ligy prostě drtí, a v té repre mu teda zápas, jako si povedal, proti té černé hore a že ho vlastně nenominuje ne na základě toho, mám... těch výkonů v repre, U... ale těch výkonů v klube, ale na základě těch výkonů v repre. Já mám ten také... citát od Southgate, a ten říkal, že mladí obránci ještě neudělali nic pro to, aby nahradili ty zkušený. Křičov by měl trénovat do Barcelony, ty vole, Southgate. Tam zase, vole, kazí všichni mladý přihrávky, vole, potřebuje být je 29, abys nekazoval přihrávky. Yeah. Co tam dokonale hodí, ty vole. Vlastně. Ale jinak, co se týče momentální formy, tak jsou tam jako nejlepší stopři podle mě Stones a White, a to přesto, že White hraje pravýho beka v Souhlasím, souhlasím. Stone a White. Ale hmm. White do dvojčlenej? Právě, ale po, uh, Vekovoní, Arsenal části zápasu hraje na tři backy vzadu, s tím, že vlastně, že se White jenom posune hmm. a je tam se jako ve, ve a Gabriel na levo, ale jako kdyby ve dvou, tak bych úplně v klidu hrál White a se Stonesem, i když ani jeden z nich není jako levonohej, ale to tam není snad nikdo. Ne. Maguire, ale tak Ne, no, no, ale je obou nohy, takový, no, jo. Jo. Ale právě... Obou nohy je jo. velmi dobré slovo pro McWire. ale právě neví. jako stopeři, jako Dyer a Maguire jsou, nejsou jako úplně špatní prostě, když, když, hrajou na tři stopery vzadu, že Tam mm -hmm. tak nějak eliminuješ to, to v, čem jsou, v, čem jsou, mizerní. Takže když budeš hrát vzadu tyhle ty tři, tak to vlastně nemusí být takový průšvih. Zajímavé to teda bude z zleva, Dyer v středě a jeden z... A alebo Stones v středě a potom napravo to bude teda jeden z dvojice White a hmm. A nebo bude hra právě na čtyři a vlastně Stones a White jsou zvyklí hrát pravý beka, takže ještě tyhle tam můžou být jako je, je, to, je to samozřejmě. Luky, když tak hovoríme o těch stoperoch, na troch alebo na dvoch? Ne, jako vzhledem k tomu, co je tam za kvalitu, tak podle mě moc se ani nemůžou hrát na tři. Jakože... No. Tak viděli jsme, že často to bylo v Maguire z ľáva, Dyer z středě a např. Volker zprava. To ti přijde jako od věci. Co mě přijde jako úplně mimo? Nebo nevím ty vole, jako... Tak povedz mi na, na, na dvoch teda, nějakou tvou zůstatku. Asi, la, asi, tvoju asi tvoju tu dvojici Stones, uh, Stones a ben, ben White, no. Jakože, jako White by hrál 100% za mě. To je jako první jméno, který bych měl na, na, na soupisce obrany. No ono Zem, tam by jako, by jako poslední, je no. Ono, má tak, jako ono tam poslední, má jako může. posledního, že, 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 ho skoro nevzal ani podle mě. Já si těž myslím. No a tak Southgate jako je úplně mimo, to jak kdybyste se bavili s kolesem, vole. No. Takže... No, takže asi, asi ten Ben White ze Stonecem, no, ale ze Stonece jako nejsem nějak odvařený, ničím jako special. Prostě dlouhodobě to není fotbalista, u kterého bych si řekl, ty ten má několik let formu. Bych si spíš řekl, že... Hm. Jako, a v ob... on, a se drží a by si nešli. Týmu, kvůli tomu, že je angličan. On kde by neměl anglickou vlajku, už dávno si ty vyhodí. A vůbec by si nešli teda na trocha, že zkusky trend ter... na hoci nemají dálnou formu na wingbacka toho tripiera na nebo? Jakože ačkoliv a. se nám to moc nelíbí, tak, tak s tím měl výsledky, že jo? Jako, jako po dlouhý době dostal angličany do finále a do semifinále. Jo, to takový... teda, teda na trochu brancou v hlavě určitě, pravím, Maguire hlava, v středě například ten Stones a napravo... Ale upřímně poker. za mě ideálně, ať hraje na 300 stopery a totálně vyhoří a vyhodí ho. Mm. <laughs> okay. a to se tak, či tak. To je jedno, na kolik stoperů bude hrát. Mm. Uh, mm. Já mám v hlavě... Dante a čo ta obrana? Já, já mám. A ta absencia Tomoriho? Já jsem okay. si vědomý, teda, že hraje na čtyři, ale prostě, jak říkám, World Cup je defenzivní turné a podle mě... Jo, Bude hrát na pět, nebo jako na tři stopery, na pět obránců. Uh, a myslím, že to bude... Myslím, že to bude show Maguire, Stones Volker Trippier A já bych za Maguire dal Vajta a bylo by to. Jo, ale Volker je takový polozraněný, ne? Je. Asi je to první zápas, jako, No, asi první zápasy nebude, kámo, ale zeptejte se, kdo v Premier League byl víc konzistentnější hráč v posledních pěti letech než Volker. No jasně, jako... jasně, jenom, jenom jako, že jestli bude no, k dispozici vůbec. Uh asi ne první zápasy na 100%, podle mě. Tak ale povedme si upřímně. Volker uh, zraněný, Maguire nehrává, uh, Show teraz opět trošku něco pohrál, Stone hrává, White hrává, Trippier hrává. Mm -hmm. Dyer je prostě Dyer a Cody je prostě Cody. Podle mě jediný a dva, Cody co, taky do kabiny, jenom co mají 100% co, 100%, co mají 100%, no ještě, že tam není Tyron Manx, ty vole. <laughs> to, to už by mi úplně mrdlo. Jediný dva, co má jakoby 100 i z našeho, i ze Southgateova hlediska je Stones a Trippier podle mě, který budou hrát všechno. Nobo mm. je to co? A tak Stones, mm -hmm. kam z těch men tam jako není takový traged, No jasně, že ne, ale jak právě, že má i nejvíc zápasů vlastně mezi těma stoperama, že co koukáš. Jo, Stones je základ, Stones je základ určitě. Jdeme do zálohy Bellingham, Gallagher, Henderson, Mount, uh, Calvin, Phillips, Declan Rice já ja teda za mě takú tú největší, že čo? Phillips. Calvin Phillips, který prakticky so... ani nehrával v City, no. lebo bol zranený. No. Lucky, čo táto nominácia toho Calvina Phillipsa? Nemal tam by teda niekto iný? Například hovoril sa o Wordovi Wardovi Prousovi veľmi teda v, v, anglických médiách. Čo hraviš na Calvina Phillipsa, který má skoro že jako potencionálne... nulú nevím, s tím Kelvinem Philipsem nemám takový problém, protože je to defenzivní záložník, kromě něj je vlastně v kádru jenom Declan Rice. A nemyslím si, že to bude hráč, který bude hrát a typologicky je to vlastně asi jediná náhrada právě za Declana. Takže asi s tím Kelvinem nemám jako takový problém, protože předtím podával stabilně dobrý výkony, to, že teďka jako se neprosadil přes Rodryho, Lomeno byl zraněný. Hlavně zraněný. To se dá, to se dá. on jako... prakticky nemá zápas. Mike, no, ne. to, to, se jako dá Hlavně zraněný prostě není, no. Hlavně Rodry v druhou řadě je zraněný. Myslíš, že jako no. okolik... Čiže brali byste hráče, který nehrává pravidelně v repre. A o kolik víc by to se jako zahrál Philips v City, kdyby nebyl zraněný? Jako poháry? Chceš počítat jako... Ale ne, formál... já, teraz nevím o zranění, ale že prostě je tam hráč, který prostě nehrává. Je to jedno, či je v City, alebo někde. No, ale... Je tam, je tam hráč, který nehrává. No však, jasný však, ale však, já bych s Miguelem nebral, tiež, ale chápeš? No, tak. Jo, já si myslím, že tam není moc na výběr. Jako, jo, kolik, je... se, kolik se tě vybaví jako defenzivních záložníků Anglie? Nikdo, že? jo? Možná Yates z Nottinghamu Forest je tomu nejblíž, takže to asi všechno. Ale na další na, na straně, když si vzpomínáte uh, na to, jak hrál Philips uh, na tom Eure, tak on nehrál defenzivního záložníka, hrál právě toho BHV. Nemohl by na toho World Pro místo něho? Jako to jo, ale na toho běhavý už je tam Bellingham a Kelleger, jo? Na co by tam byl ještě Ward Pro? Za, za mě... Fakt, tam je... To... Jo, jenom povídej, povídej. Když, když se na to podíváš, tak tam fakt je jako jenom Declan a, a za ní, jako pokud nebude moc jako Declan, teoreticky Hendo, ale Hendo <coughs> prostě není defenzivní záložník. A takže tam fakt je Kelvin Phillips jako jediný defenzivní záložník. Jako já souhlasím s tím, že ne, nehrál prostě letos, ale Kdyby tam byla jiná varianta, kterou můžeš povolat a prostě fakt defenzivního záložníka, což Lord mm -hmm. není, tak OK. A, a byl bych s tím úplně v pohodě, že Kel, uh, Kelvin by nemusel jít za každou cenu, ale já jako tam nevidím ani jiný jméno, kdo by vlastně místo něj mohl jet. No, a splnil by, splnil by ty defenzivní povinnosti vlastně za mm -hmm. Jenom, Jak třeba víš na tu kvalitu, respektive možná kvalitu v zálohe? Uh... Anglická Luky? No, Mně obecně ten anglický tým přijde úplně průměrný. Mně fakt nepřijde výjimečný. Jako. A je Bellingham Rice, když dáme dvojicu? No tak jako Bellingham Rice je super. Ale no, a uh, Mount je samozřejmě taky dobrý, jo. Ale, ale jako spoustu těch hráčů mi tam přijde úplně průměrných. Víš, že z těch předchozích anglických výběrů, jsem měl teda větší strach, nebo víš, jsem si i říkal, ty vole, tak jak to tam můžou postavit a tak. Teď prakticky prostě musíš hrát dvojici Bellingham Declan, což není samozřejmě špatný, jako jo. Tak to vůbec není špatné, podle mě. Ja? To je jako velmi dobrý, ale vlastně se bojíš tam koho ko ko kohokoliv vystřídat. Kelegr se v Chelsea jako letos nechyt, Hendo je úplně v píči letos a Kelvin Phillips ten si kopl dvakrát na tréninku. Tak oni zrovna nepotřebují jako, tvoje... jsou jako my... nebude, Prostě střed nebude střídat. Prostě. No jasně, jako ale nezraní. ty potřebuješ střídat, že jo? Ne, to, kam tyhle dva mají bez no. Zvlášť bude se, v, zvlášť v tom vedru, který bude v Kataru. Hmm. To bude to zase na pět Počuji, střídání, jo? ty stří? budeš potřeba střídat. Dan, máme tě, máme tě dost potichy, nepočujeme ja, tě. Aha, uh, je, je, to, slyš, už lepší? Jo, lepší, je lepší uh, slyš, To, uh, je to normálně na pět střídání zase? Podle no, mě jo, mě jo, ne. Když byla v tom vedru, to musí být jako... Už všechno bude na pět, si myslím. Ok, tak jo. já, já jsem chtěl říct, že Uh, že jako nic jiného než Rice Bellingham ne neexistuje a že oni mají oba jako uh, vysoký work rate a velkou tu uh, výdrž a že si myslím, že taky nebude střídat, ale to, to co vypích Praža s tím vedrem, to, to je ale hodně velký faktor, na který jsem se vůbec neuvažoval. Jako vy, jasně, že se jako o tom četlo předtím, ale jako když na to uh, přihlídne s tím prostě střídáním, bylo jasný prostě, že na celkovou uh, morálku týmu to bude mít vliv, ale když koukneš na ty střídání a prostě tady potřebuješ udělat zase nějaký prostě kme na to, jako doufám, že bude Bellingham Rice a když jeden z nich prostě to nebude moc, tak jako Philips nemůže hrát za žádnou cenu, a ten člověk nehrál půl roku fotbal. Já myslím, že bude, jakože kdykoliv vypadne Rice, tak bude hrát on a když vypadne Bellingham, tak asi Henderson. Hm. Ale jediný, co, jak se říká, to o WordProuse, tak si myslím, že spíš místo Gelegra. že Gelegra je tam spíš jako takový super sub, protože co si tak vždycky vybavím u něj, tak on umí jako vnést vždycky do té hry nějaký rozdíl a dává hodně gólů třeba i v posledních minutách a tak. Má takový jako dobrý střely z dálky. Tak podle mě na tohle by tam mohl být WordProuse, protože je toho taky schopný a má že, ty smrtící standardky a tak. Takže tam bych spíš viděl jako své místo, než že bych ho dal místo Filipse. Tam právě Philips je jako jediná kvalitativně srovnatelná varianta Krajsovi. Takže, takže bych ho tam určitě bral taky, jestli aspoň aspoň zdravej. Hmm, čo týká ofenzívy, uh, Foden, Grealish, Hurricane, James Madison, Marcus Rashford, Buka Saka, Raheem Sterling a Kellyanne Wilson. Johnny, čo ta ofenzíva? Jo, já, tak... tam já tam vím vyskádat, já tam jakože dobrou štvoricu uh -huh. teda. Jo, tak tam je to víceméně jako největší přednost těch angličanů. Uh, ještě vlastně tam můžeme, když tady máme medizna mezi útočníkama, tak určitě je to mount. Mount, jo. určitě. Tam ještě přidáme. I když mount je právě dost formy, takže bych spíš hrál medizna na, tom tom ku A buď Foden Saka, protože Sterling toho taky teďko moc nenahrál, ale víme, jak to je. No a Kane je nedotknutelný, takže... Za mě Foden, jiné jako Foden saka na krídlách je úplně škodná. Já myslím, že je úplně v pohodě, když tam Foden bude Sterling. Medicine. Jako, že, že, to můžeme, že to můžeme očekávat, že tam bude. Samozřejmě Ako taky, očeká taky... Očekávat Sterlinga jo, okay. můžeme, to souhlasím, ale osobně... Jasně, Foden, Kane, Saka. Foden, jo, jo. Foden, Kane, Saka. A Foden Kane, Medicine? Si... Medicine protože velko, ho... jestli, hraješ, jestli máš pět obránců, tak ti to nevychází. Jo. že Protože to je 5, 2, 3, že jo? To nemá 4. Právě, no. Takže se myslím, že, že pak bude hrát na 4. Co? No ty jsi říkal, Nerozumím. že počítáš s tím, že bude hrát na 5 obránců. No. A pak máš dva záložníky. Čak, ale počítám aj, so, počítam aj so Sterlingom, že bude hrát. Já vravím, že všetko ne, ne, v mojom světě, jako ako Foden, Saka, Kane, je prostě píčovina. Uh, Foden dá, a Foden, Kane, Madison. Já říkám Medicina za saku a to podle mě není vůbec píčovina teda. I, a to mám saku fakt rád. Ale kámo Medicinová forma. A hraje spíš jako toho záložníka. Když... Ne? Myslím, že zleva, ne? Zprava hraje vlevo, hraje Barnes? Barnes hraje zleva. A navádí Čím? se to na pravačku a střílí. No? To je jediné, co dělá Barnes. Jo. Barnes a zleva. Jo, zleva a je to pravák, hraje přes nohu a vždycky si to navádí na pravačku a střílí. No a, a ty to, ty je to říká, co ten hráč dělá celou dobu. To růbu. říká Dan. A když jsem a ty to říkal? říkal? No, to, to... No, co že když na... se nevpravo? vpravo. Jo, sorry, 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 pravda. Jo. Jaký tvoje ofenzíva? Uh, já asi stejně jako ty, uh, Foudon, Saka a, a Kane, Protože tam chci. No, poj rovno už urobiť tu zostavu nějakou, aby jsme se ďalej. Ok. Uh, Volker, White, Goldman, teda Ramsdale nebo. Šo? Jo, Goldman, Ramsdale, sorry, jo, jo. Ramsdale, Volker, uh, White, Stones, Shaw, uh, sorry, sorry, ne, ne Shaw, <coughs> ale Trippier. Uh, ok. Záloha, Bellingham, Rice. Uh, vlevo Foudon, uprostřed Madison, vpravo Saka a v Kane. Koho si má na desiatke? Medizna. Uh -huh, uh -huh. Uh, s, tím, já... že, s, tím, že tam může samozřejmě hrát Mount ještě, že jo? Jo, napravo podle mě to je také, že Volker lomeno, lomeno teda Volker lomeno White, aspoň v mojich očích, by to bylo závislé od vy máte teda, sorry, a... ještě, podle mě celkem důležitý, vy teda oba máte čtyř členů. Já určitě, kámo, tam, tam prostě nejsou kvalitní stopeři, aby hrál na tři. A když máme na stoperovi Vajta alebo Volkera, tak v podstatě hráme jako by na, na troch v jistom smere. Čiže za mě teda asi Vajt lomeno Volker, asi Volker zraně, tak dám toho, dám toho Vajta, uh, Stones, uh, koho jsem tam ještě, jsem <laughs> zabudl někoho. Hmm, tak se to jsem se toho vypečený potom, ty vole. Tak řekni Johnemu a pak. Jo, tak, no. jo, tak dám Vajta napravo, Volkera na stopera a s so Stone'som, <laughs> alebo teda naopak Volker napravo, White Stone's, na teda Trippier, v středě Bellingham, a Declan, Deska, Med Deska Madison, Foden, Saka, Kane. Ta obrana je taká, že těžko tam podle toho zdraví a mám Vlastně úplně stejný jak já, ne? Asi jo, Trippier môže byť, byť trcký napravo, na... Trippier môže byť na šol na by som to nevidel ako nejaký extra problém. Ta obrana tam robí najväčšie problémy. Ofenzíva je za mňa jasná, z mojej strany záloha je úplne jasná a tá defenzíva je také, že tie riešenia, ktoré tam sú, za mňa nie sú ideálne. V ideálnom svete by som tam prostě pustil na pravého stopera Tomoriho, na pravého Stonesa a neriešil. Kam, ale jak tá obrana mohla byť dobrá? Predstavte si za, ako prostě chilvel, well, Tomori, Stones, Volker, James, ty vole. James. Ty krávo. To je úplně jiný svět, že jo? To je úplně jako jiný svět. Hrál by podle vás James, kdyby teda nebyl zraněný, město Trippiera? Podle mě ne. A to je jako nehrál by, ale jako v tom ideálním světě. Kam musel Jo, v ideálním světě. Kam musel by, to není možný. Pod by tam hrál stejně ten, ty vole. s Koudem, vole. A s Jo. Johnny, tvoj tým? Jo, tak od zálohy do útoku je to, víc, je to fakt stejný a jenom tu obranu. Hrál bych rozhodně tripíra na tam pravo, protože je to momentálně asi jako nejle, angličan s nejlepší formou, takže bych ho nechtěl hrát mimo svoji pozici. Mm -hmm. A na no, teda teda show, protože tam není na výběr, no. Takže, takže a stopy, tak, to má zaujíma? White Stones. White Stones. OK. Dan? Já mám teda asi jediný pět obránců, ale taky v podstatě stejný. Uh, Ramsdale si se nestane uh, Shaw White, Stones, Volker Trippier zleva jsem to, okay. to řek uh, Bellingham, Rice a Foden, Kane, Madison mm -hmm. Koho jsi měl na tom stopérovi? Měl jsem tři a měl jsem White, Stones a Volkera Všetkých praváků jo, prostě. jo, no tak vždyť i je pravák No ale tak ten to umí na on je očekávání od Anglicka za na zostavu, která teda zřejmě bude vyzerať, můžeme opět povedat, uh, Pickford, uh, Trippier, dajme tomu, napravo teda bude zřejmě, povedzme, uh, Walker, Lebo napravo bude zřejmě Stones, D Stones, Dyer, Maguire, je pro mě tiež velmi reálné, naravo teda dajme tohoto Showa, stred Bellingham, Rice, a potom ofenzíva v Nebude hrát Madison. Foden Kane. Foden Kane a... Sterling, určitě Sterling. Sterling a Sterling. Nějaká to zostava je pro mě velmi reálná. Co od nich očekáváš od Angličanů v takéto zostave? Nevím, záleží podle losu, jakože skupinu dát musí, že jo, to je jasný. Uh... Myslíš, že mají na to, aby vyhráli MS? Ne, to ne, to nevyhrajou. To Tě mají slabinu. Trenérovi. A já, já si myslím, že oni budou, záleží podle losu, když dostanou někoho jako schopného už v osmi finále klidně můžou skončit tam, případně ve čtvrtfinále. Ne, já nevěřím angličanům vůbec letos. Mm -hmm. Já jsem zas taký, že podle mě obranu zalepia právě tými jménami jako je Walker a Stones a toho Maguire tam na tom ľavom stoperovi. On tam v repre vždycky nějakou válil. Záloha je silná. Já si myslím, že celkom těch 14-15 hráčů je tam akože schopných, a já zase jsem taký, že Angličanům a je celkom verím. Jako, já jenom ještě doplním, že záleží na losu. Jo, Oni se prostě můžou dostat do semifinále jako minule, kdy za celou dobu nenarazili na velký tým. To je pravda. Jo, takže samozřejmě a nakonec vypadli. Z a vlastně Chorváty, vyradili i Chorváti. A vlastně... top. Takže. Hmm takže jako samozřejmě, když budou mít dobrý los, tak se klidně můžou dostat i do semifinále, že jo. No, ale potom, mm -hmm. když narazí na někoho z těch jako kvalitnějších týmů, tak taky týmy jako Brazílie nebo Argentína, Portugalci a tak, tak si myslím, že je přejedou totálně. Mm -hmm. Johnny? Já si naopak myslím, že překvapí a že jako asi to není náhoda, že... že vlastně udělali semifinál na mistrovství seta udělali finále na euro, tak myslím, že by mohli udělat vlastně i ten poslední krok. Nevím proč, ale nějak letos přijdou docela silný. Takže jak mm. jsem říkal, že na papíře Brazílie má nejsilnější tým, tak si myslím, že Anglie má vlastně docela velkou šanci to celý vyhrát. Mm. I když nemá nejlepší tým. Dan? To by bylo strašně nezasloužený. Já doufám, že doplatí na tu nominaci. Fakt, že jo. A koho bys tam dal jinýho? U Tonyho, Tomoryho. a no, tím končíš. Z těch nezraněných, jo. Ale... No. A Tomory, ty je úplně klíčový jméno. Ještě to levonohej No, to je Myslím si, že by to jeden hráč jako to tak změnil, ale... No, já myslím si, že čtvrtfinále je jako je limit. Cokoliv nad not by bylo překvapení pro mě. Hmm. A víš to vlastně i ten Tony velzen je takový jako... Jo, to je jedno. Mají maj podobný číslo, že jo? Hlavně to bude hlavně to je prostě 90% minut hmm. prostě. Jo. No. To, je, to je pravda, no. Jako říkám, víš jako prostě jako aby doplatil na to z principu. <laughs> už je, i už je, když se to podíváš prostě, jak bys mohl No to je jedno. <laughs> Doufám, že to nebudou pouštět nikdo na vole ve škole u mě a mě tam zlinčou zajtra. <laughs> no, tak jdeme dál. Jedeme dál, chlapci ale musíme hrozně zrychlit, lebo to bude na 8 hodin. Uh, takže nějak si to projdeme, tu nomináci je rychlejší a poveme si o nějakých slabinách, lebo tak to rozoberať fakt už jdeme dve hodiny. A ještě nás čeká dost nároďakov. Jdeme na francouzou v bránke Areola, Joris, Mandanda, obrancové teda Disasi, Lukas Lizasi Lukas Hernández, Teo Hernández, Konate, Kunde, Pavard, Saliba, Upamecano, Varan v zálohe, teda chybají hráči jako Pogba, Kante, taká klasika, Kamavinga, Fofana, Genduzi, Rabiot, Chuameni, Veretout, no a v útoku, respektive na krídlach, Benzema, Dembele, Coman, Giroud, Griezmann, Bape, Enkunku a Markus Turem. Ve teda chýba Mike Manian, chýba Kimpembe, chyba Kante, chýba Pogba. Luky, tento tým Francúzska nie je hodnotený velmi vysoko, aspoň nějaký, aspoň nějak nečítám nějaký přílišný hype, pritom ta základná jedenáctka, ta obrana, jednoducho, Teo Hernández, Kunde napravo, Stoperi, Varan, Saliba, výborná forma, uh, Lukas Hernández, v zálohe Kamavinga, s Chouamény, neskúsení možno borci, ale svetové talenty vpredu, hráči jako Mbappé, Benzema, Giroud z Lavičky, Dembele, Nkunku v výborné formě, Mbappé. to také trošku, že ty Francouzi nějako sú hypovaní, ale že ten káder je geniální. Jsou podceňovaní oproti posledním letem ale to je hodně kvůli tomu, že chybí fakt dvojce Pogba Kante, na kterých to na těch předchozích šampionátech fakt stálo oba dva byly vždycky vynikající na ať už to bylo Euro nebo mistrovství světa. Ale ten kádr je fakt mega dobrý, tam jako obrana Brutálný. je brutální, útok je brutální a záloha tam je, problém. podle mě dobrá. Není top, jo, prostě Kamavinga, Chuameni, není to ten level prostě když mi tomu Declan Bellingham je úplně jinde, Když se podíváme na ty ostatní týmy, ale prostě když se podíváme třeba na zálohu Argentíny, tak tohle není o moc horší. A o... za mě by teda čuva rabiot. No, no, no. Ale Good. ale za mě ten tým je mega silný. fakt hodně silný a Francouzi jsou pro mě jakože top 3 favorit určitě. Očekáváš takovou typickou dešampovinu, že prostě obetuje jedno ofenzivního hráča na úkor právě toho rabiota například. Hmm, je to dost možný, no. Nebo spíš je to hodně pravděpodobný. Já si myslím, že právě v útoku to bude Mbappé, Benzema a buď Dembele nebo Enkunku. Že to budou na, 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 tři ofenzivní hráče a, a v té záloze to klidně může být právě Kamavinga, Chouameni, Rabiot, no. Ty závodníci. Hmm. Takže, ale on to, on to, určitě bude chtít, že to hraje vždycky hodně defenzivně, takže si myslím, že... A krajní beci? Kunde Kunde to je úplně super za mě. Pavard, Magoři. Hmm. jo, na, vo, na, vole je. Dobrej, jednoznačně. Na vole je Pavard. Dešám no. De, De i bráchu Hernandeze a se počítá jako levýho beka kde svém výběru. Takže oba hmm. Hernandezové jsou jako, si to rozdají o levýho beka. Hmm. Takže Lukas nadává na pravo Pavard, jo? 4 stopery, <laughs> <belgicko> vibe. Yes. <laughs> okay. Ne, to je lepší, že bude hrát jo, že jo? Ale... Myslíš, že bude rád Teo? Podle mě nebude rád Teo. Nevím. Lukas nastupuje víc, no. Hmm. Podle mě Lukas bude na lavo. Já si myslím, že Lukas na ne, lavo a na právo to prostě bude... Na právo už kunde. už dneska kunde. nemůžu nic rozhodit. Kata, to bude úplně stejný jako 2.18, úplně stejný. Jen tam nebude umtity, ale bude tam, vole, saliba. <coughs> <coughs> Píč, jak to umtyty ho vytěhl. Ty, ty <coughs> očekáváš salibu v základě? No, jako jo, kámo, Saliba hraje fakt v základu furt teďka i za tu poslední zápas zápasy to hrál. Farzanolová, to... ne? Vážně? Hmm. Čiže Saliba Varan? No, Varan vlastně první zápasy určitě nebude, ale je to docela mm. zajímavý, protože Dešam vlastně uh, nikdy nebere zraněný hráče a tady udělal výjimku, takže... Uh, varan je král. Takže Varan jako, že tam bere pořád jako hlavně zápasy, ale je to bych, zajímavý, může. že nebudou... Ale že vlastně nebudou hrát prostě Konaté u Pamecanou a tyhle ty hráče je docela šílení. Kunda, že jo? No, Kunde, hmm, prosím, na Kunda, na má celkom reálnou šanci. Jo, Kunde by měl hrát vpravo, no. A s Benjim to taky vyhrál. No. Já čekám Pavarda teda. Já taky, no. A co tam bude? Pavard, ten má neotřesedlenou pozici vždycky. Nechápu to, jak, ale pořád vlastně i v Bayernu, i v Repre je tam. vole voleje, prostě tkámo, voleje, robí veda. Kámo, kdo má lepší volej na světě jako Poward? Nikto. Prostě strela z prvej, strela z voleja, a 99. Jednoducho odrazené lopty, nárohy z druhé vlny. Prostě Poward, jednoznačně. Luky, tvoj pravý back, Kunde? Jo, Kunde určitě, no. A! Ah. No a zase tím pádem se. si může dovolit čtyři ofenzivní hráče, že tam bude prostě, dejme tomu, máme Rabio a před nima tam bude třeba, může tam dát toho svého oblíbeného Griezmana na desítku a tři, hmm. tři ofenzivní hráče ještě. Jo, Griezmann posedí jen mě to nedá tak ofenzivní. <laughs> ne, Podle to, ne, to, nedá ne, ofenziv... to nebude hrát nikdy tešám to tak to tak, nedá Ale to takhle hráli přece. Griezman s Benzemou jako takový double, double pivot. <laughs> jo, ale ale mě, že jak by že hrál Griezmann, Griezmann Benzema, Bape logicky, hmm. tak ten jeden hráč té ofenzivy prostě bude Rabiot, alebo Prostě ne, chápete, má, že to bude defenzivní No ne, hrát. právě když máš vzadu čtyři víceméně stopery a dva defenzivní záložníky, tak to podle mě Do se docela vykryje. Taky si myslím. Jako jo, ale ne ve světě de no. Já si těž myslím, jak si vzpomením na tu francouzskou, francouzský tým, matoujdej. tak kdo tam hrával Bekou? Uh, no, Pavard Lukas. No, hmm. byl tam Matuidi. Ale teďko matoujdej. na posledním euru, to si pamatuju, že Griezmann určitě hrál s Benzemou jako pod sebou takhle. To jo, no, ale, nehrál ale... nehrál právě někdo. Hrál tam Rabiot vlevo. Mně se ta žerábí odhrává. On, to takhle hraje vždycky, on má vždycky prostě tři ofenzivní hráče. A hmm. buď to může být jako, že Griezmann, Benzema, Mbappé, anebo Mbappé, Benzema, Nkunku. Hey, proč? Dembele. Za mě, mě Nkunku nebude hrávat. Spíš jako žalík. No. Vlastně. no Hej, proč tam není Ferland vlastně? Prostě jako Hernandez ve lepší? Slabý je. Jo? Okay. Slabý je. Okay. Slabý prostě Teo, Teo je. No. je ofenzivní, jakože uh, Luky, tvoja zostava? Uh, kunde. Um, Bránky teda Joris, ano? Jo, v bránce Joris, potom Kunde, Saleba, um, Saliba, Varan, Theo uh, Teo Hernandez, střed zálohy okay, Kamavinga, Chuamene, uh, vlevo Mbappé uprostřed Enkunku, vpravo Dembele a v útoku Benzema. Mm -hmm. Tak já to mám úplně stejný, jen jako abych se nemusel to... Uh, co jsi říkal za stopery? Uh, Varan Saliba. Ok, tak to mám úplně stejný, doslova. A my se to zostává těž asi nejvíc najviac, najviac páči. Samozřejmě, ale to bude nějaká jiná. Neočakávam Enkunkuho, znamená teda Enkunku bude sedět, bude Griezmann a bude tam ten Rabiot prostě na tom krídle behať. Že teda za mě bude ofenzívna trojica Griezmann, Bape a Benzema s tím, že záloha bude zrejme čuamény Kamavinga, Rabiot a možno prekvapí aj tým veretutom. Griezmann zase vyhraje nejlepšího střelce na penalty. Je to tak? Jo, jo. Co ty a Francouzko? Uh, Stejně jako to měl Práža s Danem, jenom tím, že vlastně Vara nebude k dispozici, tak jsem tam dal upamekána se salibou. Ale mm -hmm. mm -hmm. tam může jít jakýkoliv stopper a ta kvalita moc neutrpí, takže tam je to asi jo, jedno. To, to je, to je hmm. asi jedno. Luki, čeho očekáváš od francouzů? Mm, za mě je top 3 favorit. Brazílii jsem dával jako jedničku, tak uh, Francouzi jsou za mě asi dvojka. Za mě jsou Francouzi tiěž dvojka. Fakt jako hodně silný tým po všech stránkách, málo slabin, mají dobrou i lavičku. Za... Papem Benzema dvojica. Mm. Oni budou fakt brutálně silný Francouzi. Za mě druhý největší favorit po Brazílii. Mhm. Mm já to já to mám úplně stejně. Johnny, a dáváš ty šance Francouzům? Já bych jel určitě jako do semifinále, prostě top 4 ale zase, pokud se nemýlím, tak většinou uh, obhájci mistrovství světa se ta cestokrát, skupině, častokrát vyhořívají. No. Takže zase tady bych na no to dával pozor. No. Od roku 98 iba jedni a postupili zo skupiny a to byla Brazília hmm. v roku 2006. Jinak všetci obhájcovia vždycky vypadli. V skupině. Hmm. Takže uvidíme, či to Francouzi nějako zachrání zachrání. Dan, ty a francouzi, ty jich nemáš rád, ty hejtuješ Mbappého, uh, jako jim veríš, alebo neveríš. Jo, já jsem kámo z na prášky kámo, už by to bylo trapný, kdyby to vyhráli znova, ale minimálně v tom semifinále budou, no jako ten kámo prostě ta transfer hodnota těch hráčů je o 15% třeba víc než druhý místo, podle mě. A to, no, jako, uh -huh. na to ty... se hraje v City, no. <laughs> <laughs> to teď střílím z boku a jako Dešamp, umí, mezinárodní fotbal dojde určitě daleko. Jako předpoklady na to mají. Je tam určitě, jak jste kluci říkali, ta, a, tohle zakletí těch posledních výherců, ale tohle, tohle, by, bylo, tohle by bylo moc. Jo. No, asi. Jako kdyby nepostoupili ze skupiny Austrálie, Dánsko, Tunisko. No právě. <laughs> to, to, to je to, jako no. No. Takže. Ty vole, tak jako Dánové třeba můžou klepnout v jednom zápase, ale Austrálie a Tunisani tomu fakt nevěřím. No, právě. A kámo, a prostě ten útok je ve strašný. Ale kámo, i možno, budu, i možno klimatické podmínky, pozor na Ty to. Ty jsi ještě byl. To je kokot. A proč jsi v ofenzívny? No, no důže, tak já to asi pochopil jinak. Jdem dál. Možná <laughs> chyba u mě v hlavě. Je, zdan yes, zase klasický rasista. <laughs> Já ja jsem to tak myslel, prostě, že prostě klimatické podmínky bude teplo. Uvidíš, kam bude v finále Katar s někým. Ja, ale <laughs> ale mám Katar potom... není špatný, jsem koukal, oni jsou jakože jeden z nejlepších těch. No tak Šavi tím. tam přinesl pri... španělský <laughs> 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 fotbal. A <laughs> mají lehkou skupinu, takže oni postoupí. <laughs> Ježiš, mě už zabijí ty fanoušky Barcelony. Pojďme teda na tu španělskou doménu, které se já vědrovat nebudem. Unai Simon, Sanchez, Raja Golmani, pozdravujeme Kepu a Davida Decheu hlavně. Carvajal, <laughs> Aspilicueta, Eric Garcia, to jsou hodně zajímavých hráči. Dále uh, tu máme Paua Torresa, Laporteho, Uga, uh, Albu, Gaju, Buskeca, Rodriga, Gaviho, Solera, Jorenteho, Pedriho, Kokého, Ferana, Williamsa, Jeremy Hopina, Moratu, Asensia, Sarabiu, Olma a Ansu Fatiho. vážně, číslo 10. Vážně, vážně 10, desiatka, harcovník zkušený. Uh, vážně hovorím o teda španělský káder. Luky, ten tým, ty jména, které jsem vymenoval, ono se to nezdá, že až hovoríme o španělském národnom týme. Aké máš z toho pocity? Ničím zajímavý, no. Takže fakt ničím zajímavý. Čo vravíš na absenci Decheu, Tiaga a Ramosa? Adekvátné nebo neadekvátné? To je jako Dechea mimo, Tiago úplně mimo, jako to je největší přesně. Ale on už on tý rá... v té nominaci není dlouhodobě, od... ne? Třeba jako tři roky už podle mě pod Tak minule. Ako za mňa Ramosa a zobrať jednak Uga nebo Erika Garciu, sorry. <laughs> to ale zase nebyl by určitě jakoby v první stoper, že byl by tam Pau s Laportem jako ta základní Ako jo, ale já nevím asi, že Ramosa se jestli, jestli, třeba on, on tam možná celo. nechtěl jít jako třetí stoper, nebo tak možná. Tomu neverím. Mně hmm. tam osobně chýba ještě Marko Zalonzo. <laughs> A Bejerín. <laughs> a Bejerín. Kámo, Bejerín, keby tam ještě bol místo toho Karla. Ale a... jako Decheu chápu, když víme, jak u Španělé prostě. Tyky taká a jak Simon, Sanchez, Iraja prostě jsou výborní nohama. A to prostě Decheu nemá. Hmm. Jo, to nemá, no to je pravda. Uh, Johnny čela že ten káder. Jo, jako m, upřímně nevím, jestli se tam dá vzít někdo jiný, kromě těch tří, který jsme uh, jako už zmiňovali. Hmm. Jestli tam je jestli, to, jako měli vůbec na výběr. To to, no. Ale zase oni dokážou podle mě postavit jako solidní jedenáctku. Protože jako Laporte Pau, uh, Pau Torres, to je podle mě docela v pohodě. Karvachal ještě jakž tak stačí. Nalevo asi hraje Gaia. Jestli si to dobře pamatuju. Toho moc na slidu nemám, ale vlastně zálohu máš Rodryho, tak to je prostě skála pak tam máš ty záložníky před ním, ať už je to Pedry nebo Gavi, případně tam můžeš dát někoho, kdo je defenzivně schopnější a budou to muset jako víc oddřít, no, protože ten útok jako na první pohled ne, úplně nebudí hrůzu, abychom tak mohli říct, no. Bude to Asensio Morata Ferran? Já myslím, že bude a, bych čekal Fatiho s Moratou a buď Feran nebo Dani Olmo z křídla. Olmo, Olmo musí hrát. Takže Olmo z Fati a Morata, to, jo? jo? Síla. <laughs> jo, ještě Dan? bych možná zmínil tam Nika tam Williams. Zíle. Promiň. Jo, jenom ten ne? Niko Williams, ne? že je tam bratrská dvojice, kromě Hernandézu, takže tady je Niko Williams a jeho bratr Iñaki reprezentuje uh, Ghanu, myslím. Ghanu, jo. Ghanu. Jo. To je ten týpek, jak hrál pět let v kuse fotbalu, ne? Jo, jo, jo. jo, jo. Oni hrajou ve stejném týmu, ne? V Bilbavu, oba. Jo, jo, oni hrajou spolu, no. No, ok. Takže sestavy? Nebo co? K čemu se vyjadřují teď? K španělské nominací. Jo, no, jako tak nějaký skandály, ale už strašně přestárlej kádr, jako ty, ty to. Když už tyhle chce vyhazovat Ramosa a tyhle, tak to má udělat ze vším všude a, Busquets a, a Carvajal Jako Karvachal bude hrát základ a spí, jako pořád asi taky uh, dobrý jméno jako squad player, ale Pati tam bude hrát záloha o průměru 13 let a, a to. Dva <laughs> to Golden bojové, ale pozor. <laughs> no, za sebe. Tak Rodrigo to... je zvyklý bránit sám, ne? <laughs> to ano. Kevin brání, Bernardo brání, všichni brání. Vůlky, při španělsku se často hovorí... Ještě otázku, pro nope. méně. Uh, uh, O Rodrifach hraje ve španělský repere. Já to ne, nevím. Já jsem, si, já jsem měl za to, že hraje Busquets, základ. Vy koukali jste někdo na poslední přáteláky španělského? Vůbec. Ne, já se ptám, to je otázka, protože já ne, ale předpokládal jsem to jako od Enriqueho. Já, myslím, že když je zdravý, tak hraje Rodry. Když je k jako dispozici. Tak za mě Rodry je Premier League prostě nálepka, takže ne. <laughs> no, pro Španěli tabu. Hmm. Pokud nejseš Morata v Chelsea. Luky, kým, kým to, teda Johnny hledá, prý oprávněné o Enriquem jako o manažerovi, který preferuje barcelonských hráčů? Alebo je to od věci, že fakt nemá moc na výber? nemá na výběr kámo obecně, ať, je to jak, ať tam byl jakýkoliv španělský manažer, tak vždycky preferovali hráče z Barcelony a z Realu. A v, Barc, v reálu momentální. Takže nemáš ten pocit, že prostě preferuje hráčů hmm. Barcelony na úkor Kámo, jakože je tam Asensio. Tam vlastně jako měl vzít, že jo. Kdyby tam právě tam vzal Asensio a i to jakože, jako já to netvrdím, no. já to je v médiách. Já si myslím, že ne, těžně mal na výběr. Kamo to jde v médiích kvůli tomu, že tam je hodně barcelonských hráčů, jako OK, třeba Eric Garcia by tam fakt být nemusel a mohl by tam být ten Ramos. Jo. Busquets. Jo, ale zase na druhou stranu, máš tam vlastně jako za busketce. Rodrigo. Jo, ale jenom tak do toho mene. vstoupím teď, že uh, teda poslední příprav, nebo zápas Ligy národu proti Portugalsku, který Španělsko vyhrál 1-0, tak byl Simon, Carvajal, Chiamon, Torres Gaia, záloha Rodri Soler-Koke a útok Torres Morata Sarabia. Mm -hmm. Hmm. Jo a každopádně si to nemyslím, Já, jako tohle jde v médiích kvůli tomu, že Enrique trénoval Barcelonu. No jasně, jakože já jsem tomu Petrocel otevřil, nebo se toho rozpráva za mě. Ne, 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 moc na výběr tam okrem těch hráčů, kterých jsem spomenu Dechia, Chea, Ramos moc. On, nemá. A ono to šlo. A ono to šlo ono to šlo, šlo médiama, no. ale já mám takový pocit, že na World Cup, ne, na Euro nebyl ani jeden hráč Real Madrid ve španělsku. A to bylo no, halo. moc nemají, Myslím no. Karvachal. Myslím že byl Asensio. Karvachal byl zraně. Myslím že tam byl Asensio. Ne, já mám kám, minimálně jedna nominace a byl nula, kámo, já si to pamatuju, že to bylo poprvé od vím, roku, bla, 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 vole, nemá real žádného hráče ve Španělsku. Já jsem ještě čítal, že některý fanoušci a královského velkoklubu se stěžovali, že v nominaci není na čo. Mm -hmm. Na druhou stranu, jako byl by to skandál, kdyby tam bylo oproti Eriku Garciovi, asi ne. jako <laughs> víš, jako v čem se to zaslouží Garcia víc. Mhm. Mm za mě, kdo tam je z nich, je jedno. Prostě ani, ani jeden z toho nezaslouží, ale ta kvalita tam není, takže tam jeden z nich být musí. No. Tě, od něho očekáváš? Zvítězí teda ta týmovost nad tými individualitami? Ne, to, a... to stejný, co Anglie, nevěřím jim. A upřímně jim věřím ještě méně jak angličanům teda. Je zase víc. Věříš Španělům víc, jo. Já vůbec, já vůbec, ale já, já si... Já, si, si poprvé nějako myslím, že prostě oni to nějako, že podle mě možno dá zálohu teda, <coughs> nevím, pojem Rodri, uh... Že dá Gaviho na krídlo, dá tam uh, možno toho kokého do stredu, uh, že využije toho jedného z dvojice Pedri Gavi teda na krídle, útoku dá Moratu, napravo bude utěkat ja ten Ferran že že možno to týmovost, že Laporte, mm. Torres, zlé, Unai Simon v bráně, já ja, ja nevím, já si na tom Euro jsem od nich od nič neočekával nakonec, ak se nemýlim, dali semifinále. Já ja mám pocit, že vypadli s Italama ve čtvrtfinále, nejsem si jistý. Ale že prostě ani napriek tomu si myslím, že taky technický hráči, to, nevím, já si popravdě, ten tým vypadá podle mě slabo, ale já, si myslím, že něco uhrají, ale zase možno mám na nich jakože velmi nízké očekávání. jakože s dobrým losem klidně můžou být v semifinále. Podle mě to je dost podobný jak Anglie. Jako fakt nečekáš, že ten tým by to měl vyhrát, ale to prostě je ono, ono to s dobrým je losem se fakt můžeš dostat do semifinále. Dívám si, jak to se Liverpool dostal do Ligy Mistrů. Do finále, víš? Mm -hmm. Víš, že tam prakticky neporazili nikoho, nikoho velkého. A nebo i minulý rok Bayern, kde by nevypadl s tím B-areálem, tak oni by se dostali do semifinále s tím, že by nehráli za ani jedním velkým týmem. Ten los někdy fakt může ranec pomoct. Mm -hmm. Mm -hmm. Johnny, to je očekávání. Jo, no, já myslím, že to může být jeden jako z černých koní podobně. Nebo jako asi větší outsider než Anglie rozhodně. Ale věřím jim, no, Že to může být takový příjemné příjemný překvapení. Že jdou daleko. Jo, že očekávání asi od nikoho nejsou velké, mm -hmm. ale vážně, když si to vezmeš, těch 10 hráčů v základě má plně fakt dobrou kvalitu. Mm -hmm. Rozhodně. A Henrik je výborný manažer. Dan, čo no. ty a Španělé? Jo, solidní, solidní čtvrtfinále a můžu jenom překvapit, jako ta nominace na první pohled není uh, prostě jako Brazílie, ale na tu týmovost, na tu prostě na ten španělský totální fotbal, ještě jak prostě Enrique je skvělý trenér, um, asi jeden z nejzkušenějších na celém turnaji a my, myslím si, že jako neměl, ne, neměl by to být žádný trapas snad jako minimálně čtvrtfinále, mm -hmm. ale cokoliv, cokoliv navíc bude pro mě překvapením. Mm -hmm. Máme posledné dva nomináci, dvě nominace, nějakých 10 minut, poprosím. <laughs> uh, Neuer, Terstegen, Trapp, Bela Kočap, Günther, Günter, Kerer, Raum, Rudiger, Schlotterbeck, Zile. Adeyemi, Brandt, Fulkrug, Gnabry, Gorecka, GC, Gundogan, Kai Havertz, Hoffman, Kimmich, Mukoko, Musiala, Miller a Leroy Sané. Viděli jsme už asi lepších Němcov, zároveň na ty Němci možno z jisté části působí v některých místech lepší, jako ty Španěli. Luky, čo vravíš na tu nomináciu? Německá, hlavně ta ofenzíva, může být taká chyba útočník, alebo jako, jako to vnímáš? Jako jo, chybí tam útočník na druhou stranu, máš tam minimálně Saného na křídle, Milera na desíce, to už musí je tam, hraje. fakt velká... Uh, Musiala... Musiala úplně dařej na křídlo, prostě. zleva, je na desítku. Je tam Musiala, tretí od spodu. Vpravo. A jo, a jo. No no jasný, ale tak podle mě ti budou hrát asi tyhle tři, že, že jo? Miller Sané. No, teda, jo. Teď proti Angličanům hrál jako Sané, Musiala, Hoffman a Havertz vepředu. Hmm. A teďka jako je otázka, no že buď hrát tak, že, že Musiala na desítce a Miller v útoku, ale já asi bych uh, dal buď Musialu zprava, anebo Saného zprava a Musialu <coughs> zleva. No ve, takhle, v jednoduchosti hrál bych prostě trojici Musiala, Miller, Sané pod hrotem a v útoku buď Adeami nebo Moukoko. No, je to takový, že ani jsou to prostě neskušený kluci, ale ty vole, třeba se jim povede ten turnaj. Já víš, když za nima máš ještě dvojici Gorecka Kimich, tak to je super. Gorecka ale to začal hrát zase dobře, takže už, už není v základu Sabicer, ale už ho posadil. Hraje tam Gorecka pravidelně, takže to je taky silný. A obrana? Hmm. A obrana, jako ten třeba Bela Kočap, já nevím, jestli bude hrát, ale jsem ho párkrát viděl, za ten a ten je skvělý, ty vole. Co Očekává víc? se, že by to mohlo být teda uh, Kerer, Zíle, uh, Zíle, Rudiger a Raum, štvorica. To by asi dávalo smysl. Já možná bych, co jsem viděl toho Bela Kočapa, tak já si dovedu představit, že by dokázal zahrát i ze strany. Já bych ho asi přednostnil před tím Kererem. Takže to je asi jako, asi jako jediný. Ale jinak s tím, jako jsou vlastně, zajímavé, Němci jsou docela dobrý. Já jim docela věřím. Vážně? Já... Hmm. Jako, nějakou... jako top 3 nejsou za mě, ale při i ten kádr, jako když se dobře poskládá, tak si myslím, že může, může být fakt jako dobrý. Budou tam mít silnej střed silný ofenzivní hráče, kromě útočníka. Noére výborný golman. A... A i ta obrana si myslím minimálně směrem dozadu bude dobrá. Ty, ty krajní i tak kraj hřiště budou trošku problém no, v obraně. Já jsem zvědavý, jak to bude teda v útoku, já tam očekávám popravdě Haverca. Hmm. No, buď Haverc, nebo i tam může. Já si myslím, že se to bude zkoušet, že začne třeba Haverc. Ale mě začne Havertz určitě. No, ale potom, já si myslím, že dostane si třeba ten Moukoko a uvidíme, třeba se chytne a bude hrát nakonec on. A nakonec. Ty vole, tam v 17 v hlavičky, těch, keby se 17 se chytnul, No tak já GCO si prajem. Hele, takhle, ale jako mě... už, ho, už, ho, do té nominace povolal, takže podle mě šanci dostane. Minimálně bude... Minimálně ho uvidíme. Jo, a minim, finálu, minimálně 120. Jako dostane šanci v tom tréninkovém kempu, kde, když bude prostě lepší než ostatní, tak tu, tak tu šanci jako dostane. On by ho nepovolal, kdyby ho nechtěl vůbec hrát. A zase po, posadit uh, Haverca v útoku by nemusel být až taky problém. Yes. Hmm. Johnny, čo ty a Němci? Němci jsou vždycky silný na těch velkých turnajích, jako bez ohledu na to, co tam přivezou za sestavu. Jenom možná už budeme sestavit, teda, abychom to zrychlili. Mm -hmm. Jo, tak uh, v bráně teda asi Noer, ale uh, tam je to asi, asi jedno. Napravím, uh, na pravém bych hrál Kerrera. a možná na stoperu bych využil toho, že jsou teď jako sehraná dvojice Zíle Schlotterbeck a i tak vlastně v reprezentaci několikrát nastoupili. Uh, bez Rudigra? Hmm. Ty piču. Na začátek minimálně, jo. Jakože jsou zvyklí z klubu, jsou zvyklí z repre a Rediger právě na tom posledním srazu chyběl. Uh, a, to nehrál by si Rediger aspoň zpráva? Jako spát prostě hráče mimo svý pozice podle mě není jako dobrý. Takže vždycky si musíš vybrat. Ty volají do Portugal, ty to jsou zvedaví, koho dá ti na pravé krídlo. My jsme už to všeda hádali s Lukím, takže... Okay. A nalevo asi není nikdo jiný, kromě Rauma z Lipska, ne? Raum je také rějšeně asi, to můžeme očekávat mm, na 99%. Záloha, buď Kimi, Kimich Gorecka, mm. nebo Kimich Gindogan. A rozhodně bych hrál Musialu před Millerem a Millera bych se nechal jako jako žolíka a asi za Néňabry Havertz. Mm. Že Miller na hrotě teda nie je místo Havertza. Mm -mm, nechal bych si ho na lavičce. Prostě 60. 60. Okay. minuta a on to rozbije potom. Odzle tam Mario Getze. Mario Getze bych změla... si nechal na prodloužení ve finále. Je to tak. <laughs> Nastoupí jenom na 10 minut o co celý turné rozhodne. Jo. <laughs> Dan, co ty Němci a tvoje nějaká zostava a nějaké očekávání od nich? Jo, Německo je můj černý kůň, na to jsem se šetřil. Uh... <laughs> ty vole, když už pověš, že Německo je černý kůň, tak to jsme dobře v píči. No fakt? Kámo, žádný hype kolem Německa není. Všichni říkají prostě strašně slabí za ty poslední šampionáty. Podle mě kamohanci... Tak mě taky šiestý, tak, taky podle mě, takže... Je, je, jako já říkám objektivní předpokládaný názor že finále, ale vůbec jako za mě prostě černý kůň. Jako, kdyby se dostali do finále, tak řeknu to klidně. Ale jako, jsou, jsou lepší týmy papírově. Proto to neřeknu sou, ale je to až také, že je za černého koně? Jo, jo, jo. Fakt jo, kámo, když prostě oproti těm ostatním týmům jsou to. Kámo, když Belgie byla poslední šampionat černý koně, proč teď nemůže být Německo? Ale Belgie je vždycky černý koně, to je jejich prezývka, kámo. Jo, ale... Kámo, oni jsou 15 rokov černý koně, ještě 15 jo, Ale taky jsou pět let, kámo, první na žebříčku World Cup. Takže, vole... jo, to má výpovědnou hodnotu. No a Německo, vole, vypadlo naposled ve skupině. Takže, takže jo, černý kůň za mě. Takže Němci černý kůň turné. Za mě Luky tvého je, něj, To se stalo rychle. Uh, jo, uh, so. Neuer, Kerrer, taky Schlotterbeck sila. Přemýšlel jsem stejně jako Johnny. Uh, sehranost Sehrano s týmu Rudiger nedostatečný herní vytížení a, a, myslím, že by to mohlo fungovat. Pak ten Raum teda není na výběr. Kimich, uh, Gorecka, a, a, dal bych Musiala, Gundo na desíce, Sané a, a, Tomáš Miller na hrotu. Tomáš Miller v útoku teda. Jo, jo. Gundo falošný útočník. Jo, second, oh, second, striker, no. Second striker Gundo, no. <laughs> Ty Luky očekávání od Německa z tvoje strany? Mm, podle mě taky jako jední z těch favoritů jako v top 3 je nemám, ale myslím si, že čtvrtý, pátý tým za mě co se týče nějaký kvality očekávání, tak je očekávám nějaký čtvrtý, pátý místo. To znamená potenciálně semifinále nebo, nebo čtvrtfinále. Mm -hmm, mm -hmm. Záleží podle losu a tak dále, ale myslím si, že co se týče kvality kádru, tak mají čtvrté nejlepší tým. To fakt. Ok, Johnny? Jo, jak už jsem říkal, semifinále. Luky, to fakt čtvrté až nejlepší tým? Takový jiný bys tam dal. Aha, Portugalsko. Ja, ty jsou za mě třetí. Za mě Portugalsko, No to je jedno. Já jo, sorry, já jsem, já jsem, zapomněl na Argentinu. Já jsem zapomněl na Argentinu. Tak uh, Němci pátý, sorry, Argentinci čtvrtý. Argentina jsou tam čtvrtá, nebo bez? No jsou tam jsou devátý, ale jako v normální <laughs> sestavě jsou čtvrtý. Dobré, chápem. No a pojďme teda na to, na to Portugalsko a projdeme si vlastně všetky ty velké týmy, co nám zabralo dost času. Bankári Košta, Patriciu, Patricio a Jose Sá. Ubrancovia. Kančelu, Dalo, Mendes, Díaz, Antonio Silva z Benficy. Pepe, Guerreiro, Danilo Pereira. stred zálohy. Palhinha, Nunes, Carvalho, to je tiež srdcovka prážu. Neves, Fernandes, João Mário, legenda Interu Miláno, Bernardo Silva, Vitinha, Otávio, no A v útoku Felix, Ronaldo... Gonzalo Ramos, Rafa Liao, Ricardo Horta, Orta a André Silva. Chýba teda Renato Sanchez, ktorý nebol nominovaný a kvôli zraneniu chýba Neto a Jota s tým, že Rafa Silva v septembri ukončil kariéru reprezentačnú Zkušeně, jak sa hovorí. <laughs> uh, takže, Luke, ty jsi teda taký fanúšik Portugalska, máš to pravidelne, ich sleduješ porovnaní s těmi předcházejícími rokmi, je tento tým lepší, horší? Co od nich očekáváš? A co vravíš na tu nomináciu teda? Luky, opět si vypomněl. já jsem nebo... se malému dusil, já jsem nevypadal. Já jsem to už chtěl mluvit, pak jsem se začal dusit. Jo, jo. Uh, to z toho až... karváda, čo? No. Vili je mi legenda, ty vole. Hele, mně přijde tohle Portugalsko jako třeba silnější než ty předchozí. Okay. Trošku mě tam samozřejmě chybí ten Jota, který než by ho hrál v základu. Kámo, já bychom bych a... Jota hrál v základě. Vlastně, taky, a vlastně, vlastně ale... dost pravděpodobně bych ho i v základu hrál. Tam absolutně máš pravého krydelníka. Hmm, absolutně. Takže bych ho vlastně tam hrál určitě. No. Hmm. Takže ten, ten, třeba, ten, třeba, jakoby bude, bude, chybět jako určitě dost. Ale jinak, jinak si myslím, že... Nebo takhle spíš. Co, co je tam, jakoby, upgrade, tak je, tak je ten střed říště, že tam máš aspoň toho Vitínu. Mm -hmm. A snad s ním bude hrát Ruben nevéž, no, že, že tam nebude zase tam matlat prostě nějaký ty. William, William, Carvalho, Carvalho, je, ten... William Carvalho je velmi reálný základní Já stavil, vím, peď. on bude hrát, já vím, že bude hrát, já to vím, ale to je prostě týpek, na kterýho mám už 8 let nervy. Takže ale takhle, abych to, abych to vzhrnul, tak Portugalsci jsou za mě podle mě lepší než, než na posledním euro i na posledním mistrovství světa. OK, a povedz mi, z těchto hráčů tvoji zostavu, to má mega zaujíma. Ty pičo, počkej. Nebo <laughs> si, že v zálohe teda Vitýňa, Vitýňa tak jsou vedavý na ten zvýšok. Jo, uh, v brance Hmm? Chytal, chytal, nechal bych Patricia. Co? Ka... Já, já vím, že, že, ten sa, že ten sa chytá skvěle. Ne, Kosta je insane. Ale... Kosta. Ka... Co, Costa all Costa. the way. Hmm. ale Patricio vole chytá vždycky, je to Kosta chytal poslední zápasy. Kam musí chytat Kosta? jo, to jo chytal, ale, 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 ve finále klidně, klidně, klidně i ten Kosta. Ale já to beru tak, že v bráně bych chtěl mít radši někoho, někoho prostě zkušeného kdo zažil ty turnaje a zároveň má furt, furt má i tu kvalitu, na rozdíl od toho Otamendiho. Ty se nedáš pokovit. A... Potom obrana vpravo... Dalot, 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 dalot. dalot, dalot, dalot. Vpravo Cancelo, ah, před Diaz Pepe, vlevo uh, Nuno. Střed zálohy... <laughs> teda jsem zvědavý, že pově. A, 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 a kde. A, Ruben Neveš s, a, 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 s Vitýňou. Nebo, mm. nebo takhle, ještě jinak. Asi bych to hrál ještě jinak, protože ono musíš hrát bez pravého křídla, že jo? Protože tam prostě nemáš pravý křídlo. Máš. Jako teoreticky koho tam jako může hrát? Jakoby Felixe z Jalovej. Ale Bernarda, běž do prdele s Bernardem na pravým křídle, kámo, s tímhle běžte do prdele. Když nikdy nebyl pravý to... křídlo, ty vole. Včera jsme se na tom hádali asi pol hodinu, takže bole? jsem čakal, že, čakal, že kedy ho tam hodí, když kámo, chcem... Bernarda nikdy nehodím na pravý křídlo, to radšej tam běhá Felix, ty vole, nebo Bruno. Ale je zásadový hodně. No, to nikdy nedám Bernarda na pravou, tomu se bude Jalovej, nikoho neobejde a odstrčí ho <laughs> Uh, <laughs> tiba, tak na takhle, já, bych to já bych to upravil na, na diamant, že na, na defenzivním záložníkovi uh, Ruben Neves, <coughs> před okay. ním uh, s Bernardem Silvou, na desítce mm. uh, Bruno a v útoku Ronaldo Aleao. Mm -hmm. Takže, no, takže diamant, no. A to si myslím, že je mega silný. Ale, ale upřímně radši bych hrál určitě s Žotou na pravý straně, ale bohužel prostě tam není a i nejpravý křídlo tam, tam prostě není. No. Já ja vám dodám, že můžeme očekávat zostavu v zložení 4-2-3-1, kde v rámci bude Rui Patricio, Cancelo, Pepe, Díaz a Mendes. V středě podá dva strojice Carvalho, Vitinha. Ruben Neves, Bernardo Sprava na desiatke. Bruno, zlava Rafael a na hrotě Roncek. To je zostava, kterou můžeme očekávat od Santuša, aby sme to doplnili. Johnny, čo ty a portugálci, ich zostava, ako by to vyzeralo u těba? Uh -huh. U nich zrovna očekávám docela průšvih tohle téhle městnosti. Jakože je tam hodně věcí, které můžou být potenciálně strašný problém. Uh, ať je to právě třeba PP v, obr uh, v obraně stále. Já vím, že je dobrý, ale uh, prostě ten věk nezastavíš a každý rok už, už je jako o něco pomalejší. Uh, potom, bohužel, zase se bude všechno jako strhávat na Ronalda. A zase, jako vždycky jsem měl radši Ronalda než Messiho, není to tak, že nemám rád Ronalda, ale prostě v téhle chvíli bych ho možná nehrál ani v základu. Ale bohužel. Píču. Uh, teď tam vlastně je spousta hráčů chybí, ať je to Pedru Netu nebo Žota, nebo který by hrál vlastně v útoku nejspíš. No a ta sestava, já nevím, to ani snad, uh, nevím, jak bych to teď poskládal vůbec. Je to... Takže ono ve výsledku tam ani uh, není moc jiných možností, než to Ronaldo hrát můžeš hrát asi Fe, Fe, Felixe na, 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 hrotu, Bernarda na pravo, ale to už by, to už by Práža úplně vylít z kůže, takže... Prážu by, je, prážu by jeblo. Já hrozně cením, že u Otamendiho nebyl problém žádný věk, ani to, že hraje v Portugalsku. Jo, říkám, když říkám jako ze svého ze, svýho, říkám ze svýho pohledu. A Otamendiho jsem tam dal jenom kvůli tobě. <laughs> <laughs> Otamendiho tam všetci dali, kvůli těbe. Dali jste ho tam, takže se zatím stojíte na srdce. Prostě <laughs> vlastně si myslíte, jo. že byste. Ale hrál, jinak, ne... ale záloha. záloha ale podali, podali. Záloha je zajímavá, tam bych no, nehrál Carvalho, hrál bych Palíňu s Nevešem a nad ním a Fernandeš. A ten útok je právě je, je podivný. Tam asi napravo, leda hrát napravo třeba Lea, ale moc jiných možností než Bernardo tam není prostě. Není, hm? není, jasné, že není. Žao Ži, Mario. Jo, Žao Mario A tak jo, ono nemusí hrát nutně na křídla, že jo? Ne, no. Jako zvlášť, když máš takhle brutálně ofenzivní beky, že jak Dalot, tak, tak Nuno jsou fakt brutálně ofenzivní a ten střed hřiště je taky defenzivní. Jinak Palíňa je taky skvělý, to, je hmm. to by byl moje jakoby, třetí volba. To se hrozně ten líbí v tom Fulemu. Jo, vypráv. hraje fakt, fakt, výborně, fakt dobrý. Takže ten by mi taky vůbec nevadil, kde by hrál v základu. Dan? To mě portugalsko favorit z turnaje. <laughs> <laughs> that... ty ale s tým Ronskom na hrotě. Dnes, kámo. Kámo, já ja jsem byl doteraz největší hater Barcelony. A teda začíná být najväčší hejter, uh, hejter Ronalda po novom, čiže já ja se začínám jako odporovať už vlastně v tom, koho každého hejtujem. Takže uh -huh. povedz nám, prečo je Ronaldo najväčší, prečo je Portugalsko největší favorit pre Kámo, já ja vím, že ten trenér je tragický, ale papírový, ten ten, ten, to základní jedenáctka nemá chybu, kámo, tam je to top jméno. Ten nevyvážený strašně. Strašná škoda toho uh, Žoty, strašná a ne nechápu, že chybí Renato Sanchez a on se to postral tím přestupem do PSG, kde prostě nehraje. Ale kámo, strašně bych ho... Já, by, já, bych ho stavil do základu Sanchez uh, v Lidl normálně, kdyby to bylo v létě. Já taky, no. Kdyby to bylo v létě, ten World Cup. To mě strašně mrzí. Mm. Uh, no, dá výsměch. Náš to ale asi by nehrál tak jako Squad Player, možná to věděl. Uh, ale jinak, papírově prostě, pokud to nějak to, prostě budou mít nějakou jednoznačnou taktiku, za kterou si budou tlačit uh, hráči, co mají formu v klubu, plus Ronaldo, budou mít formu. Uh, <tějí> Tak já si myslím, že proč ne? Za mě, za mě favorit. Sestava Kosta zleva, Mendes, Pepe, Díaz, Cancelo, uh, defenzivní uh, Palíňa a Neveš, uh, Bernardo, Bruno, Leo, Ronaldo. Mm -hmm. Mm -hmm. S tím, že ka chápeš, Cancelo víc... Uh, Ofenzivně je Bernardo do středu, Leo víc do brány. Mhm, mm mhm, mm mhm. Mám to nějako, mám to nějako podobně, akulot mě, teda jasný základ město Palíňu, aspoň. je můj názor, ale také to něco očekávám teda i od od sám tuša, že by mohl hrávat. Luky, očekávání od portugálčanů, jako velmi vysoký, ten, ten tým je fakt silný. za mě je to třetí největší favorit no, jakože první Brazílie, druhá Francie, třetí Portugalsko, čtvrtá Argentina. Mm -hmm. Jsou za mě největší čtyři favoriti a pak za nimi hned Německo no. Já to mám taky stejně. Takže za, za mě jako mám velký očekávání, samozřejmě že ta bude chybět. Mm, ten jeden stoper by se tam jako hodil. No jakože Bruta, Nebo reálně asi za Pepeho je Danilo Pereira nárada. Právě no, takže ten stoper by mohl být problém, na druhou stranu už na euru jsme si říkali, že stoper by mohl být problém a Pepe rozhodně problém nebyl, ale bylo to dva roky zpátky no. Takže nebo vlastně rok a půl, ale takže to je asi jako největší slabina, kterou bych tam viděl, jinak Portugalsi by měli být fakt silný a jsem na to sám zvědavej, těším se na to. Mm -hmm. Johnny? To přijde docela nevyvážený a i jakoby vzhledem k těm skupinám je právě přijde, že je tam docela zaděláno na nějaký průšvih. Že už ve sku... U Portugalce je to úplně zaděláno jo, už, na průšvih, už ve skupině mají Hanu s a ještě Jižní Koreu se Sonem, takže nevím, co hmm, tam budou. Souhlasím. To... A vlastně a pak uh, do osmi finále můžou mít Srbsko nebo Švýcarsko, což jsou oba takový týmy, který vlastně Švýcarsko je porazilo teď v Lize národu, možná dvakrát. A, ne, ne a na to, že Portugalčani s touto skupinou nemusí jít vůbec z prvého města a můžou vlastně dostat Brazíliu, hmm. nie? A můžou dostat Brazíliu. Presně tak. Takže můžu proto si myslím, způsob, že tam jako zaděláno jako na to, no, za průšvih. Ale... Hmm, já si těž myslím, že tato skupina má potenciál práve ničit toho pavúka a i z toho stereotypu, lebo tvrdí, že v tejto skupině bude Portugalsko na prvom mieste, ako na papíry by asi malo byť, ale vravím, World Cup nikdy nie je na papieri napísaný a Uruguay, Ghana, Južná Korea, tam se dajú nachytať nějaké x podľa mňa, takže súhlasím, že Portugalsko by si mohlo zadělat na problémy. Ale klidně, Johnny, pokračuj. No a celkově ten tým je přijde docela nevyvážený, že jako mají tam velkou útočnou sílu, ale uh, zároveň ty hráči podle mě nejsou tak jako defenzivně zdatní. jako třeba ty předchozí výběry, které byly papírové úplně prostě, že bys to zahodil do, do koše, ale prostě byly to dříči, který, který to, kterým to potom jako Ronaldo přetavil v nějaký výhry, že jo, ale Ronaldo už jako pomalu... Teda asi končí, plus to, že je tam teďka asi psychicky nebude úplně všechno v pohodě. Takže to všechno jsou jako faktory, kterými... On je one on je vysmětý, prosím tě, Dával fotky na Instagram. Jo, ale třeba už ty lidi kolem mě nejsou vysmátí, co tak bylo vidět. A <laughs> to je jedno, jakože... Mm. Uh, prostě něco mi říká, že, že, tady nemusí být úplně všechno v pořádku. No. Mm -hmm. Že to je jako jediná reprezentace, kolem který je teď nějaký takovýhle problém, kromě snad Iránu třeba, že tam je to samozřejmě politicky složitý. <laughs> no, <a> kdo velkový. <laughs> jo, já vím, určitě. Iránská politika, to je prostě moja. Yes. <coughs> já jsem fanda Macrona, ale to je jedno. <laughs> uh, doný, teda tebou. Uh, tvoj tip na vítěze a možno tip na takého taký tým, který by si možno jednak nejako chcel možno vyzdvihnout, vyzdvihnúť, do na u už o tom Dánsku. prostě ten typický černý kôň, který, pre kterého je Německo, hej, Dan hovorí, že si jsou <laughs> černý kôň. Tvoj černý kôň, teda mimo Německa a nějaký typ na favorita. Nebo na, vlastně na víťaza, uh -huh. povím to rovno. Jo. Na víťaza. Lebo favorit číslo jedna nemusí být, pre teba aj Jak jsem říkal, tak papírovej je Brazília, ale na typu Anglie a jako černý koně, mám to Dánsko. Mm -hmm. Luky, když si pozděš na ty na tabulky a máš tam tí vypísané ty týmy, tak to, typ na vítěza? Uh, typ na vítěze za mě Brazílie. Jako těžko Brazílie, Francie za mě oba dva budou fakt silný, ale, ale řeknu asi Brazílie. Uh, typ na typ na jako vítěze. A to druhý bylo co? Uh, Tým, který podle těba má tam nějaký potenciál nebo šancu na, na vítězstvo. Na vítězstvo, výtězstv, jako na, na na, na překvapit. prostě ten černý kůň prostě ty prostě dánový Němci. Jo Holanděni třeba, když jsme neprobírali mm. dneska, mají tam nějaký zajímavý hráče, potenciální. Luisa Fanchála, jako manažera. No, tam zase vymění golmany, <laughs> <laughs> takže potom, maj... možná, možná Holanděni, že by mohli udělat nějaké jako překvapení ten kádr není nějak special, ale je to takový, že mohlo... Tak mají Frankyho, mají Akeho, mají Fandajka, mají Gakpa. Jo. Není to moc zlé, podle mě, ty no. uh, Dan, ty si nám už jedného koně povedal, tvoj typ na vítěza a na vítěza. Tak favorit je Francie, podle mě, ale typu Portugalsko teda. Uh, a nebo No, Portugalsko, Argentínu. Jedno z toho bych si strašně přál. Je, je, mi to jedno ve finále. Ani jednomu nějak nepřeju. Argentína by mohla využít teda z té své formy. Uh, no, černý teda Německo, ale jestli chcete jako někoho ještě jako v nižším rankingu, tak podle mě Chorvati vždycky dělají bordel strašný. Ať je to jako jakýkoliv turnaj. Mhm. Mm je hokej. Okay. Vlastně. teda Holanděňa. V tom v tenise. On každý nová aktiva se mu daří. To je jedno, ale daří se mu. Tak jo. Juhoslovan. teda typ na vítěza. Někto taky, že nebude to Já faním fandím týta Brazílii, ale za mňa niekto vystrelí iný. Já poviem Argentína. Nice. Jo, Leo, tam vibes. Jo, to tam, Otáme... Doufám, že bude kapitán. Yeah. Ktorý... Jsi kdo by si asi kapitán v Argentině, ne? Asi tam, asi, ne, asi Jako ano. už tam je o co by to dávali Messi, to. mu to líder Tak doufám, že to zdvihne Messi spolu s o Ví, víte, yes. víte, jak McGuire vyšli tu volený nejlepší penaltu v historii penalt, tak tohle stejný udělal Otamendi jako pátou penaltu rozhodující v semifinále World Cupu. A pošle Ronalda <laughs> do <laughs> Neapola. Yes. Takže tak. Tvoj koník. Můj koník. Mm -hmm. Fu. Uruguay. Nice. Fede Valverde. Poslední zda Luizu Suárez. on je nepíča, jo, nemám <laughs> rád. Ale je Dar, tam Darwin. Darwin. Darwin Nunes, Fede Valverde. Uh, je, je, Bentanc je ještě v nominaci Edy? Ano. Yes, Eddy Kavány král, ty vole. Fede Valverde, Bentancur. Araujo. Já nevím, Araujo, Jiménez, hmm. Bránke, Legend, Muslera. jsme zapomněli na Mexiko. Prost... No tak, jo, je... Oka. o, Jo, tak to je, Ochoa je prostě Legend. Bylo, jak jsme... Kdyby si on stavili 3... nejlepšího gólma na turnaje, tak je to buď Ochoa, alebo je to uh, Muslera. No a kdyby postupili Italové, tak do norma. Přečka, bude na vás, za Kostariku, nebo ne? Na... Tak snad ano, ne? Ne, bude sedět. <laughs> On nevím, jestli třeba nic zraněný. Ne, <laughs> bude, na vás bude hrát na hrotu letos. To, <laughs> to bude takový nostalgický, tam bude, bude, Joel Campbell bude a Kaylor na vás postoupit ze skupiny. A jsem překvapený, že nikdo z vás nepedal Uruguay. Za mě Uruguay je hodně kvalitní tým. Fede Verde The Vibe. Mhm. Jsem hmm. překvapený, že nikdo nepovedal nic z Zemska. <laughs> Ani ne, ty jsou úplně v píči, podle mě. <laughs> Co jsme měli povedat, to tady tak je podle scénáře, ty vole. Čaluky, ty se asi vsadit něčo. Chtěl se vsadit, že nízozemci dojdou dál než u Rukvajci. Už si si pozeral, ne Pavuka, že koho může dostat. No, nekoukal, Já nekoukal. Si, že... To je no, jenom... ale jsi pozeral, určitě. Už pozerám na skupinu nízozemců. Kde jsou? Ty vole, tam nejsou ani. Kde jsou nízozemci? Ty vole mají skupinu Katar, Ekvádor, Senegal, Holandsko a potom možná dostat někoho z Bčka? Asi jo, Bajčka, je z z No, tak dostanou ty vole Irán, no tak jasné, že půjdu dále jako mm. Uruguayčania, kteří dostanou Brazíliu, mm. respektive Srbsko, nebo půjdu z prvého místa. Půjdu z prvního místa, ty piču. Tak já ja se Kao... No, st že, že Uruguay mm. nepůjde z prvního místa ve skupině. Nic se s tebou stavím, že Uruguay bude před Portugalskou. Ve skupině. Cože? Tak pojďme, já C to beru. Celkovo, celkovo, Jak celkovo? No, že celkovo půjde Uruguay, ale počkej, teraz. Dobre, Uruguay půjde s Portugalsko. Jako ve skupině budou prostě první, jo? V celém turné. Jako, že Mě, budou prostě, před nimi? Uruguay... Jo, možná ako, ako no, i tak. ako chceš. Buď budu tak v skupině, alebo celkovo. Já bych dal skupinu, ať se to nějak normálně počítá, jakože... dobré tak v skupině bude Uruguay před Portugalsko. Jsi úplný blázen. Tě. Uvidíš, jak ti vyhodí ten Pepe a ten Otamendi ho úplně zatění. Takže ne, Otamendi nehrá za Uruguay, to je škoda, ale... <laughs> Čo? Škoda, že Otamendi nehrá za Uruguay. Tě, já ja jsem to trával. nemyslel, že na Uruguay, já, ale jsem malý, tato, akože to jakože narážal, narážal na tvoj ofenzivní výpad voči výbornému stoperovi Otamendym. Ty Píšeš to někdy, alebo ne? ale Jo, už to píšu tady, to se nebojím. kdybychom fakt probírali všechny ty týmy, co tady ještě jako to Nizozemsko a Uruguay, jako jsme probírali ty, ty první tři, tak jsme tady pět hodin. Kámo, to mi na 18 hodin hmm. tu. Ještě dobře jsme Luba odjebali, že jsme ho tým nezavolali nakonec. <laughs> Chudák, pozdravujem. Ten by stejně iba plakal, by stejně iba plakal s tou Chelsea. <laughs> Jak ten Roncek prostě. <laughs> Mám to tam. Děkujem. Pěkně. A Ronaldo chcete to řešit ještě na hero? Ne, Ronaldo řešíme na tom, no. já vím, já vím. No, to jste mě, říkal teďka, že? je na hero, myslím právě, že? Až je tenhle podcast. Ako? Tenhle podcast, ještě nebo až podcast. Jo, ale v rámci toho mistrovství seta, a já bych se k tomu vyjádřil, protože Premier League podcast budeme dělat za jak dlouho, kámo? Za hrozně dlouho. Mm -hmm. Nebudeme dělat teďka Premier League podcast během mistrovství světa, to, to nikoho nebude zajímat. No, to nebude. Když jsme to neurobili ne, to to včera, tak ok. nemá to asi smysl robiť už. Tak jo. Lebo vlastně já ja od preč a robiť ho v další pondělok nemá smysl, už když bude běžet World Cup. Hmm. Yes. Ok. Tak. co s tím Lonskom teda, Luky? Jo, dejme to, dejme to. Dá, dáme jenom pět minut pauzu a, a půjdem půjdem na hru, já si jenom udělám čaj a to. A dáme. Takže děkujem, děkujem všem, kdo, kdo koukali tady na YouTube, ty dneska to bylo vyčerpávající tři hodiny. A, a pokračujeme dále. Jo, velko, co tam budeme teda probírat, hlavně téma Messi, Ronaldo, konec o, ro, o, kariér a tak, ne. Jo, ro, Messi, last dance. Jo, plus Ronaldo to vyjádření. No o... tak to je, to je jakože s tým, že psychika jo. je portugalská. Jo, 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 OK, ok, Dobrý, tak jo, tak děkujeme všem, kdo koukali tady krásné tři hodinky a vidíme se s váma buď na Hero a nebo potom uh, příští týden u Rozkecána. Zatím pa. Čus. Ahoj. Ahoj.